Krásný dobrý den, zdravím všichni posluchače Svobodného vysílače, od mikrofonu a zdraví Jaroslav Grimald ze studia Poděbrady. Dneska měla být ve vysílání Ramonka, ale omlouvá se, z osobních důvodů to není možné, takže jsme vysílání přesunuli na jiný termín, takže se omlouvám jak za ní, tak za sebe. A dneska jsem si teda připravil, že vám pustím záznam, takže dnešní vysílání hodinové nebude živé, hodinové živé bude, takže to bude takové živé neživé. A bude to vysílání, kde já jsem právě založil YouTubeový kanál, jak už jsem předtím mluvil v několika vysíláních předešle. Takže můžete si mrknout, když si zhráte na YouTube Skutečný život, tak vám vyskočí přímo i ty videa, jestli můžete zhrát přímo ten kanál, tam můžete dát samozřejmě odběr, kouknout se na videa. A já jsem tyhle videa začal nahrávat z důvodu toho, že právě na Svobodném vysílači Studio Poděbrady chci nadále zaměřovat především na seznamování hostů, takže nový a nový metody, nový a nový čerství lidé a samozřejmě ověření stálí hosté, jako ať už je to Ramona, Shanty a podobně. Takže dneska vám pustím záznam vlastně z toho hodinového vysílání. Je tam zatím 6 videí, které jsem natočil. Točím je vždycky každou středu večer, ale opravdu večer, takže je uveřejňuji někdy až tak třeba kolem půlnoci nebo 11. hodiny. Takže ideálně asi si počkat třeba na čtvrtek. Pokud se vám ty videa líbí, můžete tam dát pod to odběr, zároveň to je postavený tak, abyste pod to video právě na tom YouTube dali nějaký komentáře a do těch komentářů právě napsali jakýkoliv otázky, co by vás zajímaly, protože jsem za otázky rád, ale právě mi tady chodí nějaký do e-mailů, tak v tomto případě prosím ne, dejte to přímo na Skutečný život do těch komentářů dole, ať to tady nemám rozházený, ať to nemám po třech e-mailech, po Facebookách, takhle různě po komentářích ve skupinách, protože pak by se mohla nějaká otázka úplně zbytečně zašantročit, nemusel bych na ní odpovědět a to mě opravdu mrzelo, protože vaše otázky jsou podmětné, zajímavé a věřím k tomu, že pokud to zajímá jednoho člověka, tak to rozhodně bude zajímat lidí víc. Nestýkte se tam psát i opravdu v úvozovkách hovadiny, přesně tady paní mi posílala několik otázek ve formě toho, že si myslí, že to je blbost, blbost to není, jsou to úplně adekvátní otázky, které jsem opravdu řešil i já během nějaký svý duchovní praxe nebo nějaký cesty, nebo jak to kdo chce pojmenovat. Takže klidně můžete psát během tohohle pořadu, co budete poslouchat, záznam vlastně hodinovej, tak můžete klidně otázky psát teď živě na klasický e-mail třeba studio.poděbrady@gmail.com nebo na Skype studio.poděbrady@svcs a nebo na Facebook, kde mi najdete jako Jaroslav Grunwald s přehlasovaným U, tudíž Greenwald, takže zelený les. A na ty vám potom skončení tohle pořadu odpovím, protože pořad bude právě trvat pouze hodinku, takže pak nějakou ještě půl hodinku, tři čtvrtě hodinky mít budeme. Takže pokud máte buď jakékoliv otázky netýkající se tématu, anebo otázky přímo vlastně k tomu videu, co budu pouštět, tak se na to můžete mrknout. Videa jsem začal právě točit z důvodu toho, že jak jsem zmiňoval na začátku, rád bych udržel vlastně Studio Poděbrady, aby bylo hlavně o hostech a ne o mně. Nicméně taky mám občas takovou tendenci se tak někdy jako vyžvanit a taky se ve mně akumulují určitý procesy a taky neustále samozřejmě procházím nějakým vývojem a věci se mění a úhly pohledu takhle a člověk nějakým způsobem se dalo říct, že vyzrává nebo zraje, když to je takové zapeklité slovo, takhle se pojmenuje, že někdo vyzrává, jakože třeba na ten systém vyzrávám, jak tak, ale rád se s tím podělím, ale hlavní důvod byl toho, že právě jsem si všiml z praxe, kdy se věnu už nějakou dobu terapiím a takhle, tak jsem si všiml, že ne u hodně lidí, ale docela často se stává, že některý lidi, ať už z mých známých, nebo právě lidí, co třeba jedou ke mně na terapii nebo takhle, tak jim opravdu chybějí základy takových tý duchovní praxe. Jo? Proto jsem vlastně ty pořady, ty videa pojmenoval jako základy duchovní praxe, zatím jich je tam 6. Byly tam zmiňovány afirmace, bylo tam zmiňováno zařeknutí, opakující se čísla, práce s myslí, hodně se tam bavím o meditacích, zodpovídám tam vždycky v začátku nějakých, já nevím, 20 minut podle toho, kolik je právě na otázky z předešlých pořadů, což je super. A v druhé části se věnuju čistě tomu tématu a pak vlastně do dalšího týdne opět zase nazbírám další otázky. Tentokrát se jich sešlo hodně, takže příští video, co budu točit, ve středu a budu ho zveřejňovat večer, takže nějak ve středu večer nebo ve čtvrtek bude už právě k zhlídnutí, tak jich přišlo opravdu hodně a zajímavý, takže ten pořad bude určitě o něco delší než tu klasickou hodinku, vidím to spíš tak na hodinku a půl, tak tam určitě zveřejním tyhle odpovědi na otázky, které mi přišly.
A základ byl opravdu v tom, že jsem si všiml, že my doporučujeme často samozřejmě na Svobodném vysílači typy práce se stínama, jak integrovat archetypy a podobné věci. Nicméně člověku, který ještě nenalezl, dejme tomu, nezažehnul tu vnitřní jiskru svého srdce skrz otevřenou čakru, a nebo pořád má problémy s opakujícíma se třeba myšlenkama, nebo pořád má na komplexové rovině problémy typu, že se nemá rád, nebo že má ještě problémy s rodiči, nebo v hmotě, s financema a podobně, tak se velice často stává, že ten člověk má skutečně problém jakoby řešit takovéhle v uvozovkách pokročilý témata, jako jsou archetypy, integrace stínů a podobně. Takže se může stát bohužel, že třeba skrz nějaký informace vlastně upadne ještě do horšího stavu, nějaký deprese nebo tak. Což já nikdy samozřejmě nevnímám negativně, protože když se člověku otevře, dejme tomu nějaký stín a paradoxně člověk v tu chvíli na dně, tak právě tím, že se ocitá na dně, tak už je vlastně na té cestě vzhůru. Jo? Člověk velice často to si myslí, že se jeho stav zhoršil, ale akorát se nalezl třeba sám v sobě. Jo. Opravdu se mi to teď nedávno stalo, když se mi vrátila jedna paní už podruhý, kdy tady byla, a opravdu její stav byl, kdybych to zhlídnul na té duchovní rovině, opravdu za ten rok, co jsme se třeba neviděli, neskutečně pokročila. Jo. Opravdu se to posunulo od téměř stavu, já bych to třeba definoval lehké schizofrenie, až k tomu, že sice byla naprostý depresi v tu danou chvíli třeba, ale už sama sebou. Jo. Takže tam ten pokrok byl neuvěřitelný. Byl velký, já gratuluju ještě takhle na dálku, protože je to super. Jo? Sice se nám může navenek zdát, že se nám třeba momentálně zhroutil svět, ale už jsme aspoň sami sebou, už jsme rozpustili tu masku, už nám praskly takový ty věci, co jsme si o sobě nalhávali, nebo co jsme si nechtěli přiznat a podobně. A pak je ideální čas na to vlastně na sobě skutečně začít pracovat na sobě a ne pracovat vlastně na tom, že si rozpouštíme nějaké masky a tak. Takže tyhle videa jsou zaměřeny skutečně na takové základy, proto právě základy duchovní praxe. Snažím se tam dávat opravdu věci ze své vlastní zkušenosti, co jsem zažil, co vím, že fungují, co mám ověřený, oskoušený, ohmataný, zažitý, aby to bylo použitelné, protože opravdu neustále to opakuju, informace o tom, z který planety tamhle, jaká záře sem svítí a jakou má vibraci energie z plejáta, bůh ví odkáď a co to tady jako by má dělat, jsou nám opravdu téměř k ničemu, pokud to nezačneme žít, jo, takže skutečně se spíš zaměřuji na principy hluboký nebo hlubinný psychologie a dejme tomu nějaký spirituality, ale tak, aby to bylo uchopitelné do dennodenního praktického využití u člověka. Ať už to je nestotožňování smyslí, ať už to je princip afirmací, proč vlastně fungují, jak fungují. Do každého pořadu se snažím dát nějaký takový vychytávčičky, jako takový drobný rady, které mi skutečně hodně pomohly. Protože kolikrát ty maličkosti nám přináší obrovitánský posun s postupem času. Hodně se si myslíme, že vlastně podceňujeme ty drobnosti, že ty malé věci, jako ty v životě nějak moc jako to je blbost, tohle mi život nezmění. A ono to většinou je opravdu kombinace několika mnoho drobností, co začneme dělat nově a zároveň, který pak způsobují ty velký kvalitativně vlastně vyšší skoky a posuny v tom vědomí jako takovém. Takže proto jsem vlastně založil tenhle YouTubeový kanál, že ještě jednou, když si zadáte YouTube, zadáte tam skutečný život, ta můžete tam dát odběr, tím vám to bude vlastně vždycky upozorňovat znovu na to video, je tam taková červený odebírat vlastně pod tím videem na tomhle YouTubeovém kanálu, to stačí zmáčknout, tím se vlastně přihlásíte k odběru a bude vás to upozorňovat vlastně vždycky, když tam bude vložený nějaký nový video. Zároveň jsou tam vlastně téměř, domnívám se asi, všechny samostatné pořady, co jsem dělal já třeba bez hostů, když právě mi host odpadl a já jsem byl vržen takhle z nenadání ze sebe vymáčknout aspoň nějaký informace, abych zaplnil vysílání a věřím a nebo vím, že některý posluchači psali, že právě třeba si i oblíbili, když tady toho hosta nemám a je to takový ten můj monolog. Takže pokud by se vám líbilo tadyto, tyhle jsou tam vlastně všechny dostupný, ale do budoucna je tam nechystám dávat takhle jakoby se Svobodného vysílače, tohle patří prostě Svobodnému vysílači, je to samozřejmě přidružený projekt, který nikterak neodděluju, ale vlastně jako mi nemá s vysílačem nic společného, je to spíš o to, abych já tam měl čistě svůj prostor na to, co chci, na to, kdy chci, abych to měl naplánovaný dopředu, abych si mohl ten pořad připravit, aby měl přece jenom určitou kvalitu, aby to nebylo jenom, když mi právě odpadne host, abych tady jako vysupluval rychle nějaký dvě hodinky nějakým rychlým tématem, jak jsem to dělal kdysi, ale by to opravdu mělo nějakou hloubku, nějakou váhu, mohlo to skutečně o to více obohatit, aby to nebyl jenom nějaký plynoucí monolog, který většinou jsem tady měl, že jsem
to neměl nikterak připravený, ale spíš jsem tak jako se odevzdal tomu běhu a chodu toho vesmíru a nechal něco skrze sebe plynout, což používám samozřejmě i v těch videích, ale jsem na to, mám to v nějakých určitých mantinelích, snažím se tam ty věci jako opakovat, aby to bylo co nejsrozumitelnější a jak mi je nejbližší, tak to podávat ty informace co nejjednodušší formou, jo, žádný velký složitosti, opravdu by to bylo uchopitelný, lehce pochopitelný a hlavně do té praxe, aby se to jednoduše dalo. Takže jak jsem zmiňoval, už je tam nějakých 6 videí, pustím dneska první, což byl skutečný život základy duchovní praxe 1 a téma bylo mysl, afirmace a odpuštění, takže základní věci, co si myslím, že by člověk skutečně měl mít zpracováno, než se pustí eventuálně do nějaký další praxe nebo tohle. Je to zároveň pro lidi, kteří začínají, takže to můžete rozhodně i třeba doporučit nebo sdílet, pokud se vám ty videa líbí, jsem za to moc rád. A zároveň si myslím, že to může být i pro někoho, pro nějakého člověka, který je třeba i dál, ale momentálně mu třeba nefunguje nějaká věc v životě, nebo má pocit, že stagnuje a podobně, tak je to z důvodu toho, že třeba mu chybí právě něco, jo. Je to jako kdyby jsme přeskočili, já nevím, blbej příklad, ale v základní škole opravdu 2 třídy, jo, třeba do první a druhý bychom nešli a učit se rovnou učivo 3. třídy by pro nás mohl být trošku problém, ale hůř bychom to chápali, díl by nám to trvalo. Z tohoto důvodu jsem právě začal točit tyhle videa a doufám, že to může někoho posunout. Takže rád bych nazdílel právě i skrz svobodný vysílač, pokud někdo tyhle videa nezná, tak aby měl tu možnost buď se na ně podívat, anebo si je právě, jak jste zvyklí, stáhnout z archivu. Nevím, jestli je budu dávat do YouTube, protože bohužel se stala taková nemilá věc, co zasáhla celý vysílač, a to ve smyslu toho, že vlastně naše kolegyně, co nám dělala dřív videa, tak už je nedělá, takže si je musíme dělat sami. Já musím upřímně říct, že mě to téměř až znechutilo vlastně to vysílání, protože s tím takový práce to na ten YouTube dávat a opravdu je to potom, než aby člověk vlastně zarchivoval a měl jakoby už volno nebo klid, tak se tady musí ještě nějaký 2-3 hodiny prostě věnovat tomu, aby to mohl dát na ten YouTube, různě se tady přihlašovat přes jiný účty, vystřihávat muziku, je s tím úplně zbytečného s prominutím sraní. Takže tohle mě až trošku jako mě osobně znechutilo, ale tím nechci samozřejmě nic říct, jo. Kolegyně, co to dělala spoustu let, dělala to kvalitně, super, já vůbec nechápu, že u toho vydržela takovou dobu, protože to je skutečně práce na plný úvazek a momentálně si to musí každý studio dělat samo, takže asi možná o spoustu pořadů přijdete, když jste byli zvyklí na ně koukat na YouTube, tak doporučuji se na ně koukat opět z archivu a stahovat si je, nečekat, až na tom YouTube budou, protože je dost pravděpodobné, že tam některé pořady třeba vůbec nebudou. Nedávno, co jsem byl u kamaráda Krištofa právě ze studia Beroun, tak jsme tohle řešili, on je tam ty videa taky nevkládá, takže jo, opravdu si asi navíkněte znovu si to pouštět z archivu, jako to bylo dřív klasicky, než spoléhat na to, že to třeba najdete na tom YouTube, protože to tam vůbec nemusíme dát. Já teď momentálně mám rest asi 3 pořady, který mám sice už vystříhanou muziku, mám je tady připravený, ale ještě jsem neměl často tam vložit, protože to opravdu trvá hrozně dlouho, než se to tam nahraje, jenom tím, že tam vložíte úplně v obyčejnou fotku a změníte vlastně ten formát z MP3 na MP4, jenom že tam dáte fotku, tak se to konvertuje asi nějaký 2 hodiny a to si myslím, že mám relativně slušný počítač jakoby právě díky svobodnému vysílači a díky vám a vašim příspěvkům, který by tohle měl zvládat rychle, ale prostě to trvá. Můžete mít sebelepší počítač, ale prostě je to opravdu časově náročný. V tu chvíli to ten počítač hodně blokuje, jako je to opravdu hrůza. Takže zpětně smekám před kolegyní, která ty videa dělala, protože to je pro mě to je opravdu zátěž, co bych fakt dělat nechtěl, a pro mě to je skutečně práce navíc, která mě nikterak jako nenaplňuje. Já nejsem nějaký počítačový expert nebo něco podobného, i když zase úplně ňouma nejsem. Ale tohle není prostě věc, která by nějak naplňovala zbytečně tady o 2 hodiny sedět u toho monitoru díla nebo to hlídat, jestli se to nahrálo, kdy se to zveřejní, jestli to tam je v pořádku. No, za mě teda hrůza. Takže chtěl jsem takhle poskytnout posluchačům svobodného vysílače, kteří by právě na tento kanál ještě nenarazili, anebo si o něm nevěděli, nebo si ho nepouštěli, tak aby měli tu možnost si ho pustit a zároveň pokud by vás třeba YouTube nějakým způsobem nebavil, nebo jste u toho nechtěli sedět a koukat na můj ksicht, což samozřejmě chápu. Já jsem ty videa vlastně využil jenom proto, že si tam může člověk dát pěkný pozadí, z toho mám moc velkou radost. A jsem tam možná v tom vysílání trošku nervóznější, než budete zvyklí z vysílače, protože přece jenom je tam na mě vidět, jako po celou dobu je to video, kdy já jsem tam opravdu vidět, jo, třeba někdo, koho by zajímalo, jak třeba vypadám, ještě mě neviděl osobně a představoval si mě třeba s dlouhýma dredama a plnovou sem nějakýho hubenoura nebo 200-kilovýho člověka, tak se třeba můžete podívat na to, jak vlastně člověk se studia Poděbrady, který vám zprostředkovává tady to vysílání, vypadá fyzicky. Tak,
To bylo asi pro začátek takhle takový shrnutí, takže základ je opravdu o tom, abych připomenul určité věci, na které jsme mohli buď v životě zapomenout, nebo jsme je přeskočili, anebo protože jsme si je nespracovali, tak může být důvod, proč nám, dejme tomu, nějaký pozdější, pokročilejší duchovní praxe třeba tolik nejdou, anebo řešíme věci, na které třeba momentálně ještě nejsme úplně připraveni a může nám to vyvolávat nějakou řadu eventuálně problémů, anebo spíš nám nemusí ty věci fungovat, protože opravdu třeba ty vibrace ještě nejsou takový. Nemáme třeba opravdu praxi v té sebelásce, takže se nám pak horko těžko bude bez lásky a bez jakoby naučení základních druhů meditací pracovat se stínama ve formě nějakých vizí, kdyby se nám otevřel nebo takhle. Může to způsobit i problém, že právě na nějakou konfrontaci s nějakým vnitřním stínem vlastně nebudeme v tu danou chvíli připraveni a pak nás to může znechutit. Setkal jsem se s tím taky nedávno relativně, kdy paní zažila vlastně úžasnou zkušenost, která opravdu byla při snad první meditaci právě u toho rychlého dechu, kdy se jí otevřelo takový skutečně peklo. A tím, že právě neměla tyhle základy, vlastně nevěděla, co v tu danou chvíli dělat, tak jí to snad až na 3 roky, jestli se dobře pamatuju, vlastně vyřadilo s tím, že zavrhla úplně nějaký meditace, třeba tohohle druhu, ale přitom tyhle meditace jsou právě nejúčinnější. Když to v nás vyvolá nějaký strach, třes, fyzicky cítíme kolikrát i bolest a takhle, tak je to super. Právě, že se něco děje, že se to léčí. Pokud to je zodpovědné a doporučená kvalitní meditace, pokud to opravdu nejste u nějakého temného mága, Bůh ví kde, což samozřejmě nikomu nepřeju, kde by ty pocity mohly být nepříjemný, ale byly by spojený s tím, že by trvaly delší dobu i třeba po té meditaci nebo po tom rituálu nebo po té ceremonii, jak byste prošli čímkoliv a v delším horizontu po téhle zkušenosti by se vám nezlepšoval stav, naopak by se vám třeba dlouhodobě zhoršoval a zůstával po nějakou dobu horší, tak je samozřejmě potřeba s tím něco dělat. Pak je bohužel asi na místě si přiznat to, že jsme měli zkušenost skutečně s něčím úplně nečistým. I když to byla zkušenost, nemyslím si, že v dnešní době je potřeba vůbec takové zkušenosti ještě sbírat a nějak jima procházet, že opravdu už těch informací kvalitních a tím, že se nám samotným vlastně skrz zlepšování vlastní citlivosti otvírají vlastně ty principy vnitřní samostatnosti, stáváme se skutečně tím bytostným já, jsme opravdu už velice náchylní na nějaký třeba formy manipulace a podobně, je to až třeba neuvěřitelný, že některý lidi ještě tím podlíhají, tak si myslím, že se nám opravdu zlepšuje ta rozlišovací schopnost, aby jsme skutečně rozlišili to, co jsou nějaký pseudoduchovní keci nějakýho tamhle guru járy zaháčkovacího, anebo tamhle, já nevím, pro příklad třeba té boží rodiny, kterou fakt vřele nedoporučuju, je to úplně typický příklad opravdu brutální manipulace a masáže, jak prostě udělat z někoho nesvobodného a vůbec sám dneska se prohlašovat za nějakou inkarnaci nějakého, ať už anděla, nebo archanděla, nebo něčeho, to je taková bejkárna. Já s těma lidma opravdu soucítím, protože tam není potřeba žádný druh obdivu, jako mají bohužel ty ještě méně pokročilí lidi, co těmhle lidem zhlížejí a ještě jim tam píšou, jak jsou úžasní a v komentářích miliardy srdíček a tohle. Je to nic jiného, to není než posednutí opravdu tím nižším astrálem, kde jsou bytosti, které si z nás s proměnutím opravdu dělají akorát prdel. Opravdu se nám vysmívají naší kolikrát nadutosti, protože se hodně chytají na komplexové roviny z našeho dětství, hodně nás povyšují. Chytají se na to, že nedokážeme vlastně rozpoznat ego v nás samotných, jo. Furt se s ním stotožňujeme, takže vlastně se stotožňujeme i s těma informacema. Pak se tady máme za nějaký inkarnace buchvího čeho všeho, což jsou opravdu bejkárny, blbosti a nesmysly a akorát nám to opravdu může pěkně zavařit, protože potom u tohohle člověka je například třeba problém, že si opravdu myslí, že je tady archanděl, tak jako odkud by měl čerpat informace, on si nepustí tady nějaký vysílač, nebo nepůjde tamhle meditovat do přírody, protože samozřejmě nic takového už nepotřebuje, protože on je připravený na přechod do 9. nebo 50. nebo 76. dimenze, nebo Bůh ví, kam by tady chtěl odvibrovat. Přitom vyzařuje energii opravdu zraněného 4letého kluka, tyjo, který tady prostě brečí a volá po pozornosti a cítí se nadřazeně, a když dostane prostě na pískovišti nový traktůrek, který tam všude pobíhá, jak má hezký traktůrek. No, je to opravdu síla v dnešní době, ale já věřím a všímám si toho, takže by se říct snad, že i vím, když to je hodně silné slovo, že se to skutečně posouvá, lidi se stávají samostatnějšími, stávají se zodpovědnějšími za to, jaký informace si vůbec připouštějí k tělu, ke komu eventuálně jedou a vůbec si připustějí třeba někoho pracovat nebo
pomoc mu si nechat, nechat si pomoci na práci se svojí duší, což je skutečně to nejjemnější, co tady máme, a ten největší poklad, ať už to bylo v pohádkách, ať už to je ze života, ať už to je vždycky jde opravdu skutečně o tu duši. Takže opatrně komu svěřujeme svůj život v té formě. Ať dobře si fakt rozmyslete, ke komu pojedete se svěřit se svýma niternýma tajemstvíma a podobně, protože bohužel několikrát jsem se setkal už s tím, že tady u mě byl třeba člověk, který mu byly doporučeny, byť asi v dobrý víře, od nějakého jiného léčitele nebo šamana nebo někoho podobného, opravdu bohužel úplně skuteční hovadiny, ale který prostě selský rozum je nepobírá, je to prostě kravina, která s životem toho člověka nemá vůbec nic společného, a naštěstí ke mně jezdí skutečně už trošku lidi, co mají třeba něco za sebou, i když to není pravidlem, ale že sami si řekli, tyjo, bylo to takový jako něco na tom bylo divného, jo, že naštěstí tam ten selský rozum říká bacha, tady prostě ti někdo měl nějaký blbosti do hlavy. A opravdu jsem se setkal s věcma, kde si člověk právě tím selským rozumem téměř zachránil život, jo, že neuvěřil tady tý blbosti někoho, kdo to nemusel myslet ve zlým, ale opravdu skrz své, dejme tomu, neskušenosti anebo skrz své nespracované věci sám sobě poradil druhým takový hovadiny, že kdyby to v tu danou ten chvíli člověk přijal, tak nepochybuju o tom, že do půl roku, do roku buď je opravdu někde v nějaký psychiatrický léčebně, anebo horko těžko bychom se ho z té třeba situace dostávali, protože svý nevědomostí schválil tomu člověku třeba opravdu posednutí jinou entitou, ještě doporučil, že to ten člověk má jakoby vydávat za svoje já, za svou intuici, bytost, která skutečně byla očividně vnějšího charakteru, takže tím, že vlastně on poradil, přijměte to, jako že to je vaše intuice, jo? Jak můžu přijmout jako intuici něco, co se mnou jako s bytostným já nemá vůbec nic společného, a je to opravdu vnější bytost, která ač mě třeba nějakým způsobem posunuje, anebo má pro mě zajímavé informace, ale v životě ji nemůžu přijmout jako já, protože v tu chvíli ji vlastně schvaluju, aby se stala mojí součástí, a to je přesně to, pak jsou v nás dva, pak postupem času zapomenem na to vlastně, že jsme tady nějakou přijali vnitřní, protože už to vedeme jako intuici, že jsme přijali jakoby něco cizího za nás samýho. No a pak řešíme to, že už v nás je něco dalšího. To pak může přebírat kontrolu a jsme prostě fakt v háji. Jo, takže opatrně na to, může to být jedna hloupá věta od nějakého guru a nebo léčitele. Říkám, i ten člověk to skutečně může myslet vážně. A já teda v dobrým. A já v tomhle případě i nepochybuju o tom, protože třeba konkrétně tato paní nebo slečna potřebovala posílit sebevědomí, jo, takže rozumím tomu, že ten pán to myslel v dobrý vůli, jako jí poradit dobře, ale poradili takovou hovadinu, že by se z toho vylízávala skutečně dlouho, a ten pán, věřím tomu, že by se z toho vylízával ještě víc, protože samozřejmě pro lidi, kteří už nějakým způsobem se věnujou třeba nějaký práci s ostatními lidmi a podobně, tak tam zkušenost, ta zodpovědnost tam prostě musí být desetinásobná minimálně vůči těm druhým lidem. Jo, u sebe si ty chyby dělejme. Jo, nějaký tady šamani a léčitele, to si testujte, co chcete. Ale jako radit někomu druhému, co on má v životě dělat, za prvý, kde bereme vůbec tu drzost někomu kecat do života a myslet si, že jako víme něco víc, než tady někdo jiný. A za druhý, jako opravdu jim poradit fakt ptákovinu. Odneseme si to my sami. Mám s tím bohužel taky zkušenosti, chápu, jestli ti musí projít každý, taky jsem hodně dříve z začátku udělal třeba velkou chybu, dostal jsem to velice dobře sežrat, abych si pěkně uvědomil, jaký to je, a abych se naučil být skutečně zodpovědný a opatrný a opravdu po krůčkách našlapovat a moc dobře si ověřovat, jaký informace a v jakém smyslu můžu tomu člověku třeba při té terapii předat a podobně. Takže v tomhle zodpovědnost by měla být na prvním místě. Je bohužel spousta lidí, kteří to bere dneska jako už banalitu, jako no, tak zase přijde tady vetří nějaký člověk, jo. Úplně tam odpadá to vůbec, že to berou ty lidi jako poslání, ale skutečně to berou jako zaměstnání, když se odpíchnou do fabriky. Neříkám, že všichni, to chraň Bůh určitě ne, já znám mraky opravdu výborných lidí, co perfektně pracujou, jsou zodpovědní, zkušení a opravdu může vřele doporučit, ale bohužel i druhá stránka mince se nám tady ukazuje. Takže na to opatrně. Máme za sebou už půl hodinky jsem odkecal, což je zajímavý, to je fajn nějakým způsobem. Nějakým způsobem, já si za to opravdu budu vždycky nějaký bičí, že bych si pořídil, nebo třeba napadlo sponkovačku. A za každý nějakým způsobem, anebo v podstatě, bych si střelil sponkovačkou do ruky, aby mě to časem přišlo kvákat furt tyhle samé věci. Nevím, kde se to ve mně bere. Snad mi to odpustíte. Asi se furt chci držet té podstaty, no. Tak jsem podstatnej. Podstatná jména. Vtloukli to do mě zajímavě.
Takže v podstatě si můžeme pustit dnešní video. Jak jsem zmiňoval, tohle má hodinku a 3 minuty. Pokud by vás zajímalo něco k tomuhle úvodu nebo jakákoliv otázka i mimo téma, protože dneska to nebude s tématem, anebo právě k tomu, co tady tu hodinku vlastně budete poslouchat v tom videu, který jsem právě nahrál, tak mi pošlete otázky dneska k tomu vysílání standardně právě na studiový věci. Do budoucna, pokud byste se rozhodli tyhle videa na ně koukat pravidelně nebo by se vám líbily, zatím můžu říct opravdu ze zpětné vazby, že zatím téměř všichni psali, že je to skutečně pěkný, že to nějakým způsobem posouvá, za to jsem moc vděčný, opravdu v pokoře děkuju. Jsem rád, dělám to skutečně pro vás ty videa, není to z nějakého mýho, že bych se chtěl zvětelňovat nebo takhle, opravdu to je asi ta poslední věc, o kterou bych stál. Takže jde to o to, abyste si to i utvářeli vy sami. Jo, hodně lidí mi tam radilo, já ty rady si opravdu beru k srdci, když je konstruktivní, zamýšlím se nad tím, skutečně i nějaké věci budu lehce pozměňovat, protože ty rady si beru k srdci, beru to tak, že to je vlastně na váš popud a vy jste diváci, pro vás to je důležitý, pro vás ty videa dělám, takže máte i tu možnost vlastně zasahovat do toho, jak ty videa budou vypadat, jak budou dlouhý, čeho se třeba eventuálně můžou týkat. Můžete psát různý návrhy na témata, všechny mám zapsaný. Minimálně takových 20 pořadů skutečně bude, ale zatím se neustále držím u těch základů. Ještě rozhodně pár pořadů bude ještě na ty základy. Určitě udělám pořad individuálně třeba o alkoholismu jako takovým, protože to taky bývá docela častý problém, s kterým hodně lidí bojují, tak ať taky něco můžem poskytnout takovým těm v uvozovkách neduchovním lidem, anebo i zabývající se duchovným a co mají třeba problémy s tajitou enteogenní látkou, který je dneska mraky. A těch lidí je hodně, mám s tím osobní zkušenosti a bohužel mě do dneška úplně děsí ten přístup ve formě toho, že člověk je nevyléčitelně nemocný a do smrti už bude jenom abstinovat a nikdy se toho nezbaví. To by popíralo logiku veškerého vesmíru, že by tady bylo něco, co je nevyléčitelné nebo nezměnitelné, je to hovadina, krávovina, blábol. A lidi jsou akorát přesně tohle hlásí lidi, kteří prošli léčebnama a byli tam už v těch dveřích od těch primářů a těch pseudoterapeutů, některých samozřejmě jenom narvany ty programy a doktríny typu, jakože toho se nikdy nezbavíte, už jste navždy alkoholik, no prostě úplně hrůza a nesmysl. Já osobně znám spousty lidí a i já považuji mezi ně samotné, kteří prostě s alkoholem měli obrovský problém, skutečně byli závislí, byli v hajzlu totální trosky vychlastaní a jsou dneska úplně normální lidi a dokonce se i klidně napijou, jo, protože bohužel znám spoustu lidí, kteří třeba přestali pít, ale alkohol je skrze strach, má neustále ve své moci, protože se bojí napít, věří, že by do toho spadli znova. Nechápu, proč, když mají opravdu už to porovnání, vědějí, jaký to bylo peklo a mají to porovnání, že bez toho alkoholu je to tady skutečně mnohem lepší a ten alkohol nás, pokud si neumíme skutečně fakt pracovat vědomě a to je jakoby na velký mistrovství se tohle naučit, tak nám může i pomáhat, jo, samozřejmě, ale chce to mít hodně pod kontrolou a je to hodně vysoký level skrotit takovýhleho. Nechci říct démona, protože to je zase moc demonizovaný, jakoby demonizovaný téma, ale tento druh vlastně rozšiřování stavu vědomí, aby měl někdo pod kontrolou. I když mi člověk řekne, že nepije 20 let a nechci doporučovat, aby se ožral, to určitě ne, je to jeho věc, pokud mu to vyhovuje, ať si nepije, ale lidi z něj opravdu vyzařuje na všechny strany prostě strach, že to je něco, co by v životě nezvlád. Já tomu opravdu nerozumím. Opravdu cítím, že ten člověk vlastně to furt nemá pod kontrolou. Alkohol ho furt drží za koule s prominutím nebo za prsa, jak to popsat u žen. A pořád prostě tam je bojím, nedokážu to, jsem slaboch, na tohle nemám, to mě přemůže. Přitom ty lidi už třeba opravdu prošli neuvěřitelným duchovním vývojem a věřím to, že by třeba z 90% případů se prostě napili a jenom se utvrdili v tom, že to je prostě odporný a už to nikdy nechtějí. A nebo by si prostě dali, kdy mají náladu, kdy prostě na pivo dostanou chuť v tomhle parném létu, dali si u grilovačky prostě 1-2 piva nebo si dali skleničku dobrýho vína. Nevidím vůbec důvod, proč by do toho měli padat. Proč uvěřili těm programům, že prostě už nikdy nesmíte, nebo no to je to prostě peklo. Tak jsem se vykecal, 40 minut za náma, asi to přidělím ještě písničkou jednou a pak se teda vrhneme už rovnou do toho videa, takže pak už se nebudu ohlašovat, anebo se ohláším, už to jenom spustím potom a můžete se mrknout na další videíčko, teda na videíčko jako takové. Teda přemýšlím, co tam dám za písničku. Nemám tu nic připravený, takže tam dám třeba toto. Za chvilku budeme zpátky.
Tak, opět vás vítám ještě živě, už se chystám pustit právě video z toho kanálu, jak jsem zmiňoval na začátku. Doufám, že bude nějakým způsobem pro vás prospěšný, věřím, že jo. Název je teda Skutečný život, základ duchovní praxe 1, téma mysl, afirmace a odpuštění. Přeju vám příjemný poslech a kdybyste měli dneska, teď, živě jakýkoliv otázky k tomuhle hodinovému vysílání, který zrovna budu končit, tak mi je klidně tak živě napište do e-mailu, anebo na Facebook, nebo na Skype a já vám ještě v nějakých potom zbývajících zhruba 20 minutách rád na ty otázky odpovím. Mějte se krásně, zatím se na hodinku loučím a užijte si poslech. Tak, krásný dobrý den nebo večer, záleží na tom, kdy se na toto video díváte. Já vás zdravím u pozorování YouTube kanálu, i když ten výraz je šílený, s názvem Skutečný život. Jak jsem slíbil již ve vysílání, například na Svobodném vysílači, tak jsem začal nahrávat videa. Toto je první video, čím bych se chtěl věnovat rozhodně trošku začátkům, nějaký duchovní práce, eventuálně praxe, jak se nějakým způsobem posouvat, měnit si život, zkvalitňovat vůbec život jako takovej, proměňovat a plnit si sny a přání, aby se mohli žít spokojený a naplněný život. Takže rozhodně budu rád, když budete psát pod jakýkoliv video nějaký komentáře, připomínky, cokoliv, co vás napadne. Zatím není ani v plánu nějaká určitá stopáž, jak vůbec budou videa dlouhý. Uvidíme, jak to bude dneska vypadat, jak se mi bude mluvit, jak to bude proudit. Mám takovou představu, že by to mělo být kolem 3/4 hodinky, ale uvidíme, jak to bude. Doufám, že se budou videa líbit a že vám to hlavně bude nějakým způsobem prospěšný a že to využijete ve svůj vlastní prospěch, abyste si zlepšili život buď svůj nebo svýho okolí, svých dětí, rodiny, práce, čehokoliv prostě, aby se vám žilo líp. Takže pro začátek asi začneme s takovým úplným základem. Rozhodně prvních pár videí bude takových základních, ohledně toho například práce s myslí, afirmace, detoxikace, drobné změny v životě, které můžou ale udělat velké změny v životě jako takovým, ale opravdu drobné věcičky, které vás můžou hodně posunout. Takže začneme třeba tou myslí. Mysl jako taková, vůbec si netroufám nějakým způsobem vůbec říct, kde se bere, anebo jakým způsobem se tvoří myšlenky, to si opravdu netroufám. Myslím si, že momentálně na světě je i málo lidí, kteří by to vůbec dokázali nějakým způsobem vysvětlit. Nicméně, já si třeba představu, jak to u mě fungovalo už vlastně od začátku, když jsem začal na sebe pracovat, tak bylo si uvědomit, že vlastně náš mozek je v podstatě anténa a záleží, jak my vyzařujeme, dejme tomu, na jaký vibrační hladině se vlastně nachází náš nervový systém nebo naše duše, naše bytost. A podle toho vlastně přijímáme určitý myšlenky. Když jsme naladěni dobře a pozitivně, máme pozitivní myšlenky, které můžou být kreativní a pomáhají nám v životě. Na druhé straně, když jsme v nějakém negativním stavu, anebo obdobně, tak můžou fungovat dost destruktivně. Myslím, že asi každý z nás to zná, ať už z minulosti, nebo snad bohužel i dnes, že se nám kolikrát stává, že nemůžeme třeba usnout nějakým způsobem, neustále se nám vlastně do mysli vkrádají nějaký myšlenky a nechají nás spát kolikrát, anebo vlastně jsme se naučili postupem času vlivem nějaký výchovy a podobně vlastně šikanovat sami sebe nějakýma určitýma programama, s kterými vůbec už ani nejsme třeba, nebo jsme naopak stotožnění, vlastně máme je za své a tak. Takže základní praktika pro nějaký práci s myšlením je vůbec si uvědomit, že ta mysl nejsme my. To je úplný základ, opravdu základ všeho. Vzpomenout si pokaždý, když se nám právě do mysli vkrádá nějaký takový ten opakovaný refrém, kdy furt se nám tam točí stejná mysl a tohle, tak se hlavně s myšlenkama nestotožňovat. To je základ. Jo, velice často si to lidi pletou s tím, že si řeknou, dejme tomu, budu pracovat s myslí a já ji zastavím, jako nebudu myslet vůbec. Dejme tomu, že v určitým pojetí to tak lidi můžou brát, ale vnímám to, že to je v podstatě chyba. Základ k nějakému posunu je skutečně, aby jsme se s myšlenkami nestotožňovali. To znamená, že to, co se odehrává v mé hlavě, nejsem já. Je to pouze nějaký, dejme tomu, takový průvan, který nám projíždí mozkem a my zachytáváme a buď tomu věnujeme nebo nevěnujeme pozornost, nebo se s tím právě v horším případě stotožňujeme a potom nám to může způsobovat velký problémy, pokud ty myšlenky jsou právě negativního smyslu. U mě na začátku, když jsem se dal na nějakou tady tu cestu osobního rozvoje nebo nějaký duchovní praxe, tak mě fungovaly samozřejmě meditace. Používal jsem na začátku takový ty buddhistický a na sklidění myslím, že jsou skvělý. Ohledně praktiky
kytky, není nutný ani nějaký lotosový poset nebo něco takového, to je spíš potom pro pokročilejší techniky. Ale mně to fungovalo, já jsem to v té době takhle dělal, že jsem si vlastně vytrénoval nějaký lotosový set nebo poset, nebo si můžete lehnout, to je jedno. Základem v jakýkoliv meditaci je v podstatě rovná páteř, jo, to je základ, aby ta energie mohla proudit. A můžete se například soustředit třeba na jeden bod, že se vlastně budete soustředit, já nevím, na plamen svíčky, nebo na, na část nějakého obrazu, nebo na kus na zdi, nebo na plyšáka, to je úplně jedno. Na cokoliv se prostě zaměříte a jenom to pozorujete, v tu chvíli, kdy vlastně takhle sklidňujete mysl, tak samozřejmě mysl má tendenci, když nemáte zkušenosti, do toho nějakým způsobem kafrat. Jakože, co tu děláte, ztráta času, blbost, máš jít do práce, ještě dojdi, zkušej, umej nádobí, něco, cokoliv. A při této už právě praxi nejdůležitý ty myšlenky se naučit pouze pozorovat. To znamená, nezosobňovat se s nima, uvědomit si, že to nejsme my, že to je pouze nějaký balast, který v tu chvíli nám probíhá hlavou, a naučit se to vlastně pozorovat. To je úplný základ. Jenom sledovat ten tok té mysli a uvědomovat si, že já jsem ten pozorovatel těch myšlenek. A pokud já pozoruji tu mysl, tak ta mysl nemůže být já. Logicky, jelikož já jsem pozorovatel a jsem schopen myšlenky pozorovat, tak to nemůžu být já, že jo? Já jsem ten, kdo je pozoruje. V tu chvíli se vlastně dostáváte do přítomného okamžiku, jste vlastně ten pozorovatel toho, co se momentálně děje, a postupem času, když budete praktikovat například tenhle druh meditací, tak vám to bude fungovat na to, že se vám mysl sklidní, nebudete mít tolik těch myšlenek, opravdu jich rapidně ubyde. Ubydou takový ty, co si asi z nějakého úhlu pohledu by se dalo říct, vytváříme sami. To jsou takový ty samodestrukční, že já jsem ten blbec, já jsem ten pitomec, na tohle nemám, to nedokážu, o to si neříkej, to se nedělá, to je egoistický, tohle nedělej a podobný nesmysly, které nás v životě akorát blokují, nikdy nás nikam neposunou a pouze nás stahují, snižují nám vibrace a drží nás takovým začarovaným kruhu, který vlastně vede bohužel k nějaký nesvobodě, v který v dnešní době žije asi žel bohu většina populace. Takže tohle je jedna z metod, soustředit se na jeden třeba bod a pozorovat tu mysl, anebo se rovnou snažit mysl vyprázdnit úplně. Prostě nemít žádnou myšlenku. Dobře funguje, když už se mysl vkrádá nějakým způsobem do hlavy, tak třeba afirmace ve smyslu mé myšlenky jsou jako stroj, který ovládám jen já. Jo, aby jsme si uvědomovali to, že vlastně máme ne sílu na to si ty myšlenky tvořit, ale ovládat to, jestli se s ním budeme stotožňovat, anebo právě budeme jenom tím pozorovatelem. Protože přesně to je jenom pro začátek cvičení, který je dobrý praktikovat a může se praktikovat neustále. Pokaždý si všimnete, že přichází nějaká myšlenka, můžete ji vypozorovat, můžete se na ní naladit, jestli je pozitivní nebo negativní, a vlastně si ji vybrat. Pokud se vám myšlenka nelíbí, ví, že by vás nějakým způsobem snižovala nebo vás stresovala, tak si ji dovolte odejít. Jo, můžete to i vyslovit, ať už v duchu, nebo když budete někde sami, abyste nebyli za nějakého blázna, tak klidně nahlás. Sleduj tě, dovoluj ti odejít. Může fungovat i ve smyslu, že si třeba představíte opravdu ruku, jak uchopujete vlastně tu myšlenku, vyndáváte ji z hlavy, zahazujete ji, se s ní rozloučíte a čekáte, jestli eventuálně přijde další, anebo neočekáváte, ona se stejně asi většinou dostaví v těch prvních fázích a vlastně pak reagujete úplně stejně. V podstatě si vybíráte to, co se vám v danou chvíli bude probíhat hlavou, a podle toho se můžete nějakým způsobem řídit a tohle trénovat, je to super. Výrazný cvičení, který se taky dá praktikovat furt, je to taky jeden ze základů, tak je pozorování svého dechu. Je to jedna z nejzákladnějších technik, je úplně jednoduchá, jenom se soustředíte na nádech a výdech. Můžete to dělat kdykoliv, můžete to dělat při práci, můžete to dělat ve škole, můžete to dělat při řízení v autě, můžete to prostě dělat kdykoliv vás napadne. Kdykoliv si vzpomenete, že někde čekáte na autobus nebo někde v uvozovkách jakoby ztrácíte čas nebo nemáte co dělat, tak využijte to pro nějaký trénink, stání na frontě, čekání někde, úplně kdykoliv, když si uvědomíte, jakoby, že momentálně nemáte co a nemáte zrovna v ruce ten telefon, což není úplně asi nejvhodnější varianta do toho vyjrat. Můžete vlastně kdykoliv trénovat toto před usnutím, po probuzení, tak se můžete soustředit vlastně na svůj dech, jenom pozorujete, že si nadýcháváte, jste si vědom svého nádechu a vydychujete, jste si vlastně vědom svého výdechu. Když se soustředíte na dech, nemůže přijít žádná myšlenka. Je to zajímavé, že vlastně nám nemůžou přijít několik myšlenek najednou. Když se soustředíte na dech, trénujete tuhle techniku a všimnete si, že vám běží nějaká myšlenka v hlavě, v tu chvíli máte možnost si uvědomit, že jste vlastně přestali na dech myslet.
Jo, protože pokud se soustředíte na dech jako takovej, tak žádná myšlenka už nemá prostor. Takže vlastně máte úžasný mechanismus, jak si můžete sami vypozorovat, jestli tohle cvičení zvládáte, jestli se vám daří nebo ne. Pokud se soustředím na dech, musí být čistá hlava, nejde to jinak. Pokud se soustředím na dech a přichází myšlenka, v tu chvíli se přestávám vlastně soustředit na dech, proto je prostor pro myšlenku. Tohle se dá trénovat opravdu kdykoliv, jakýmkoliv způsobem, jak dlouho chcete. A je to velice účinný, pomáhá to právě sklidňovat myšlení a čas se vám opravdu ty myšlenky ubydou, zkvalitněj se tím, jak vy sebe takhle přeladívat, můžete se dostat do přítomného okamžiku a podobně. Jednu asi z nejlepších literatur, na kterou jsem narazil takhle na začátku, když jsem nějakým způsobem začínal, tak rozhodně byla kniha Moc přítomného okamžiku od Eckharta Tolleho. Vřele doporučuji, myslím, že to je takový základ. A i tyhle videa vlastně budou fungovat jak pro začátečníky v úvozovkách samozřejmě, protože nikdo tady není začátečník, nikdo tady není mistr. To jsou takový jenom výplody ega a nějakého kolektivního spíš nevědomí nebo podvědomí, co si o sobě myslíme, že někdo dál, někdo blíž, není tomu tak. Je to jenom rozdělení podle toho, jestli někdo už je, dejme tomu nějakým způsobem, ne zralější, spíš odprogramovanější a vyčištěnější a víc sám sobě. Takže stačí nějakým způsobem takhle trénovat a garantuju vám, že když u toho vydržíte aspoň nějakou chvíli, výsledky se dostaví velice brzo. V začátku to může být nějakým způsobem frustrující, že cítíte, že furt se vám tam vkládá a že to nezvládnete a podobně. Je důležité se vlastně už uvědomovat, že tohle jsou nějaký programy, které nám vlastně nějakým způsobem brzdí se posunovat v tom životě jako takovým. A řekl bych, že jeden z základů na této duchovní cestě už od začátku je dobrý se vlastně těchto programů zbavovat. To znamená, že nezačínám duchovní cestu nebo jakýkoliv osobní rozvoj s tím, že to je něco těžkého, nebo že to bude trvat mraky let, než dosáhnu nějakého osvícení nebo satory nebo nějakých rozšířených stavů vědomí, a nebo když si zkvalitním život. Od začátku dostavte na tom, že to je zábava, že to je snadný a děje se vám to jednoduše. Má to podloženou logiku v tom, že to je něco přirozeného. Všichni tenhle stav známe, je náš přirozený, v podstatě jsme se v tomto stavu narodili a pouze v průběhu času jsme na sebe naházeli určité bahínko, skrz které se vlastně nám hůře dostává do tohoto pocitu. Takže je to něco přirozeného, na čím nemusíte žádným způsobem bádat a nějak složitě to rozkodovávat nebo rozklíčovávat. Je to opravdu jednoduchý. Pozorujte svůj dech, naučte se ovládat svůj mysl a pak vám mysl bude učitelem a nebudete vy jejím otrokem, což je opravdu základ pro to, abyste se někam posunuli eventuálně. Jednu ještě ze základnějších věcí a právě co jsem nedopověděl, proč to, čím tyhle videa je, ať už mít vlastně pevný kořeny v těch základech, bez kterých se vám bude velice těžko budovat, dejme tomu potom nějaký pokročilejší techniky, které se budeme věnovat v dalších videích, anebo pro lidi, kteří už třeba pokročili nějakým způsobem jsou v úvozovkách a uvědomí si, že třeba tyhle stádia nějakým způsobem třeba překročili. A může to být důvod toho, proč třeba skočili rovnou do pokročilejších technik a buď se jim složitě v nich pracuje, nebo jim nefungujou, nebo mají pocit, že jsou pro ně příliš těžký. Je to proto, že opravdu tam byl přeskočen určitý vývoj té duše, kterou vlastně potřebuje pro to, aby mohla stavět na ní a vlastně stavět jakoby takovou pomyslnou pyramidu toho vývoje a posouvat se jakoby výš, anebo spíše víc do sebe, než někam dál nebo vejš. Takže proto budeme rozebírat takové ty začátky. Jedna z dobrých věcí pro začátek jsou rozhodně, krom tady toho tréninku a nestotožování se s myslí, opravdu si představit, že ta mysl prostě nejsem já, je to něco, co v tom prostoru poletuje, jako můžete si představit jako takový balonky nebo mraky. Můžete si představit, že jste stožár, kolem vás plujou mraky a podle toho, jak vy jste nalegen, tak určitý typ mraku vlastně přitáhnete a pouze vlastně propluje skrz váš mozek a buď se s ním právě stotožníte nebo ne, ale úžasně si právě představit, že to je něco vnějšího, co k nám vlastně nepatří. A my máme pouze na výběr podle kvality toho mraku, jestli se v něm tak jako poňuchňáme, je to příjemný, anebo si řekneme, žižber, co to je, ne, děkuji, nepotřebuji, nechávám odplouvat dál. Co výborně funguje pro začátek, krom tady těch cvičení, které doporučuji opravdu praktikovat, aspoň v každou volnou chvíli, kdy si na to vzpomenete, tak trénujte, opravdu vám to bude stát za to a postupem času v nějakých
pokročilejších technikách, vzhledem k tomu, aby se třeba dokázali prohlubovat už meditace nějaký řízený nebo podobně, tak vám to bude k nezaplacení. Jo? Opravdu tohle mít nějakým způsobem za sebou, takže opravdu doporučuji. Úžasná věc jsou třeba afirmace, takzvané, můžou fungovat na úrovni toho, že si vlastně úplně zjednodušeně vezmete jakýkoliv program. Já třeba dneska afirmace vůbec nepoužívám, ale ze začátku to byl základ, skrz který jsem musel projít, protože afirmace, ač vypadají velice jednoduše, jsou opravdu hodně účinné, ale pouze na určitý balast. Nejsou dobrý třeba na skutečně tvrdý nějaký traumata nebo léčení minulých životů nebo podobné věci. Tam vám bohužel afirmace budou asi opravdu k ničemu. Ale je potřeba tím vyčistit, dejme tomu takovej zhluk takových těch jemnějších programků eventuálně, skrz který právě, když postupem času je nemáme vyčištěný, tak se nám potom může dít, že nám jdou hůř ty právě pokročilejší techniky, nebo nám nejdou vůbec, cítíme se zablokovaný, protože nemáme vlastně dočištěnou určitou vrstvu, takovou tu základní. A afirmace doporučuji zkoušet, pravidelně cvičit a cvičit je tak dlouho, dokud uvidíme právě, jestli nám fungují. Pokud nám na něco fungovat budou, je to úžasný, zbaví nás to už problémů jako takovejch. Pokud na to stačit postupem času nebudou, když praktikujeme, já nevím, aspoň minimálně měsíc, opravdu pravidelně a poctivě a zjistíme, že ten problém se nezmizel, ale nikterak se nezlepšil, tak je to něco, kde už by bylo třeba potřeba nějaká pokročilejší technika, ale k tý se eventuálně dostaneme. Nicméně je rozhodně dobrý začít aspoň s těma afirmacema. Jednoduchý základ, abych to jako hodně shrnul a zbytečně to nerozmazával, ale já se budu snažit do těch videí to dávat úplně co nejjednodušeji, jak to dokážu říct a sdělit, aby to bylo co nejsnáz pochopitelný, tak si můžeme představit, že právě naše podvědomí je vlastně zaplavený úplně vším, co jsme v životě nachytali. Jakákoliv informace od rodičů, jakákoliv informace ze školy, jakákoliv informace z televize, jakákoliv informace z reklamy, úplně všechno, co jsme kdy v životě zažili, ochutnali, cítili, poznali, viděli, slyšeli, všechno, úplně totálně všechno máme uložené v podvědomí, potažmo v nevědomí potom, ale na nevědomí se dostaneme až opravdu později. Takže v podvědomí tohle všechno kompletně je. Problém je, že v dnešní době a stylu života a vůbec výchovy a toho, jak to tady vůbec funguje, tak to podvědomí je s proměnutím fakt zase rajtěný, ale jako neuvěřitelně. Tam právě přetejká ten bordel a přetejká nám do vědomí a vlastně se stává vůdčí takovou energií našeho života. Jo? Opravdu nežijeme většina z nás svobodně. Ať už si to chcete připustit nebo ne, žel bohu je to tak, skutečně málo kdo z nás je skutečně svobodný. Možná by se říct, že úplně osvobozený tady asi není nikdo. Možná to byl ten Ježíš nebo Buddha nebo Lao Tse nebo někdo obdobný, ale v dnešní době je to prostě fuška, takže budeme muset na sobě nějakým způsobem máknout. Pokud si chceme změnit život, nikdo to za nás neudělá, opravdu je to čistě na nás, což je pro někoho nevýhoda, že by radši nějakou zázračnou pilulku nebo pomocou nějakého léčitele nebo terapeuta nebo šamana nebo nějakého zázračného semináře. Pokud je seminář, léčitel, šaman nebo kdokoliv poctivý, tak vás naučí jedinou věc a to na sobě zodpovědně pracovat, abyste si tyhle problémy řešili sami a nikoho jste nepotřebovali. Takže pustme se do toho. Afirmace, zjednodušeně řečeno, fungují na principu toho, že si vlastně opakujeme nějaký program, který si vlastně zvolíme, který je pravým opakem toho, podle toho, co se nám děje. Ku příkladu, jsem tlustej, nebo jsem chudej, nebo jsem ošklivej, nebo mám křivý nohy, jsem plešatej, cokoliv vás nabadne, a sami o sobě, k vaší osobě. Může to být vztah v rodině, může to být finanční situace, může to být fyzický stav i psychický stav, cokoliv vás prostě napadne, s čím nejste spokojení ve svém životě. A na tohle si doporučuji udělat třeba nějaký seznam. Jo? Skutečně si vzít papír, vypsat si, co v životě bych prostě nechtěl prožívat a momentálně prožívám. A eventuálně napsat na ten papír jeho pravý opak. Ten pravý opak vlastně se stane právě vaší afirmací. A je opravdu jak u blbejch nutné si prostě tu afirmaci neustále v pozitivním slova smyslu v přítomném okamžiku vtloukat do hlavy. Opravdu si zaplavit to podvědomí informacema, které budou opačného typu, protože u lehkých traumát kolikrát to stačí jenom, že jsme něco zaslechli nebo jsme si něco o sobě právě mysleli, stotožnili jsme se s nějakou myšlenkou, přijali za svou a na tady ty lehký bloky, které nejsou dlouhodobý eventuálně nebo nejsou hodně hluboký, ty afirmace skutečně můžou stačit a můžou nám pomoci toho zbavit. Takže pro příklad, myslím si o sobě třeba, že jsem tlustý, protože někdy mi to někdo v dětství řekl jako vtip. Já jsem si řekl, ty brďo, přece nejsem, ne?
No jo, jenže pak jsem si všiml, že nějaký dva lidi se tamhle u mě bavějí a ukazovali směrem jako na břicho, jak si říkám, ty brdio, tak to oni se baví asi o tom, že jsem tlustej. No to, teď mi to ten člověk říkal. On teda asi pravdu měl, asi skutečně tlustej budu. A už máme s Gráhem problém, protože pak už nám to začne potvrzovat v tom, že v tom v tu chvíli uvěříme, už nám to začne potvrzovat v podstatě celý vesmír a už máme s Gráhem problém. Takže vezmu princip afirmace, vezmu, co se mi nelíbí, co nějakým způsobem nechci v životě prožívat nebo cokoliv, čím jsem nespokojený a otočím to do pravé opaku. Pokud jsem tlustý, budu si neustále non-stop opakovat až do zblbnutí doslova, že jsem hubený. U někoho to může zabrat, někdo se tomu může smát, že to fungovat nemůže, garantuju vám, že to funguje. Neříkám, že na všechno, ale je velice dobrý si tímto projít a skutečně může vám to udělat zázraky. Velice dobře funguje si například afirmaci nakreslit na papírek a nalepit si, aby jsme měli všude na očích. Můžete si dát na ledničku, můžete si dát na zrcadlo v koupelně ideálně, protože by to mělo být asi první a poslední místo před spaním, když si jdete například čistit zuby a jdete a uvidíte prostě na tom skle, když jsem krásný a hubený, jo, když máte třeba pocit, že jste ošklivý nebo ošklivá a tlustý, nebo že vás někdo nemá rád, nebo cokoliv vás napadne, tak to jenom otočíte do toho protipolu. Na tohle opravdu doporučuji knihu od Louise Hayové, Miluj svůj život, která je zajímavá jako obsahově, i když říkám, dneska bych ji asi úplně nedoporučoval, dejme tomu pro někoho pokročilýho, ale pokud jste ji ještě nikdy nečetli a co o to nečetli, ale nepraktikovali ty cvičení, co jsou v ní obsažený, tak doporučuji napravit. Může to být důvod toho, i když jste dneska relativně pokročilejší a jezdíte, já nevím, na nějaký šamanský místa, různý ceremonie a podobně a nemáte zpracovaný tenhle základ, může to být důvod toho, proč třeba stagnujete nyní. Jo, takže opravdu se klidně vraťte, nestýkte se za to, že to u spousty lidí je kniha, u který takzvaně začínali nebo pro začátečníky, má opravdu své opodstatnění a může vám udělat pevný základy v nějaký sebelásce, jak se vůbec mít rád a jak třeba praktikovat ty afirmace. A je tam úžasný seznam opravdu cvičení, který doporučuji prakticky udělat. Opravdu si tu knížku pořiďte, otevřete, jděte krok za krokem a každý to cvičení, který tam bude, si opravdu zodpovědně udělejte. Tak, jak tam je napsaný, tak si ho prostě udělejte. Opravdu, pokud tohle nemáte za sebou, myslíte si, jak jste pokročilí, schválně si hrábněte na začátek a mrkněte se na to, jak jste zpracovaný starý tým, jak se vám, jestli budete něco prožívat u toho, nebo už to máte jako vyřešení. A pokud o tom nevíte, doporučuji to jako dobrý základ pro začátek. Jo, skutečně afirmace jsou tam výborně popsané, je tam dobře popsaný nějaký bloky, jak procházejí a na ty afirmace je to tam velice dobře zaměřené. Takže úkol z začátku v podstatě je pro začátečníky nebo i pokročilí, který by eventuálně tohle přeskočili nějaký tady ty věci, tak zaplavit vlastně svoje podvědomí programama opačného druhu, než tam již jsou. Jo, velice často to opravdu stačí, aby vlastně ten program byl přepsán, nastavil se vlastně nový spoj a ideálně, jak se říká, já radši říkám 30 dní, aspoň ten měsíc vydržet v určitý afirmaci, i v několika třeba můžete, jo. Afirmace jsou třeba konkrétně v této knize dobře popsané, jak by měly třeba na konkrétní problém znít. Já fandím i tomu, když si afirmaci prostě uděláte jednodušší a uděláte si ji podle sebe. Mě třeba dělalo problém to, že ty afirmace byly dlouhý a nepamatoval jsem si přesně, jak byly. Jo, skutečně, když jsem to měl opakovat 500krát, jinak jsem furt jako se soustředil na to, jak vlastně ta věta zněla, než na to, jaký byl obsah té věty. Jo, takže opravdu je dobrý se zaměřit, udělat si klidně sám, nebojte se toho, že na to jako nemáte si vytvářet vlastní afirmace vůbec, ne, vy jste jediný, kdo ve skutečnosti nebo jediná, kdo právě ví, jak přesně ta afirmace má být formulovaná, protože si ji budete formulovat podle sebe. Základem je, aby byla v pozitivním slova smyslu, aby byla dobrá, byla vlastně pravým opakem toho, co prožíváte. Pokud mám pocit, že jsem tlustý, budu si neustále opakovat, že jsem hubený a krásný. Můžete k tomu dodat i nějakou nadstavbu, jo? Můžete, pokud jste chudý, nebo máte pocit, nebo věříte programu, že jste v chudobě, můžete si opakovat, jsem bohatý v hojnosti, zažívám a naplňuje mě hojnost celého vesmíru, například, jo. A tohle si opravdu opakujte minimálně třeba 300krát za den. Skutečně je důležitý to opravdu napravit do toho podvědomí, aby tam byly aspoň nějaký pozitivní programy, které sami o sobě tam právě začnou pracovat. A stejně tak jako dneska se nám z podvědomí vyvaluje vlastně hromada nějakého bordelu, který my pak odzrcadlujeme do toho světa a tím se nám vlastně provídá zpátky do toho vědomí a my vlastně tu realitu tak žijeme, i když si ji v podstatě tvoříme.
tak je důležitý, aby občas toho podvědomí nějaký vylezlo něco právě takhle naprogramovaného, což většinou je sranda v tom, že afirmace nefunguje proto, aby nás přesvědčila o něčem, co není pravda, ale aby jsme pochopili, že nacházíme něco, co je skutečné a je pravdou. Pravdou je to, že my jsme krásní, že jsme originální, že jsme úžasní, že žijeme v hojnosti už jenom tím, že žijeme. A tohle jsou věci, které pomůžou vlastně nás spojit s tou realitou. Není to, že byste si namlouvali nesmysl. Je to v tom, že si uvědomíte, že si připomínáte skutečný stav bytí. Jo, takový stav skutečně je. Akorát my jsme uvěřili tomu, že to tak není. A víra je úžasná věc ze začátku, pokud funguje v pozitivním slova smyslu. Ale pokud je jakkoliv negativní, je to základní věta, kterou furt opakuju. Člověk začíná trpět ve chvíli, kdy uvěří blbosti. Kdy uvěří tomu, že na něco nemá, že není na něco dost dobrý, že něčeho nedosáhne, protože to je těžký, nebo je na to moc malej, nebo je na to moc... Já nevím, dosaďte si tam, co vás napadne z vlastního života a my tomu uvěříme. Od tu chvíli začínáme trpět z důvodu toho, že duše se nám snaží vlastně celou dobu skrz nějaký signály nepohody nebo nějaký stres na nás volá zvnitřku, halo, tohle není pravda, věříš blbosti, zkus s tím něco dělat. Takže tohle je úplně jednoduchý princip afirmací, jak si vytvořte, jakoukoliv se vám bude v životě hodit, jo, kterou byste chtěli dosáhnout. Může to být i, pokud to není třeba pravý opak, jo, třeba dejme tomu, žijete nějakým způsobem relativně spokojeně, ale chtěli byste nebo cítíte, že byste se mohli žít trošku líp, vyberte si afirmaci, jakou chcete, máte to svobodný, dejte si na to chvilku času, klidně si posaďte, sepište si na papírek prostě opravdu ten váš stav, kde je nevyhovující, vemte si pravý opak a ten si prostě vtloukejte do podvědomí, až tam bude dostatečný množství programů na to, aby vlastně mohli skrz vás kvést. Je to jako, když si představíte duši nebo váš vnitřek, dejme to jako úrodnou půdu, a vy začnete zasazovat v podstatě ty semínka toho pozitivního, který, když se o ně dobře staráte a jste trošku nějakým způsobem naladění a důvěřujete v tenhle proces, tak oni skutečně vyklíčí. Je to zákon, který prostě funguje, je to opravdu základ, který rozhodně pokud někdo minul v nějaký duchovní cestě, tak mu doporučuji se k němu navrátit a poctivě si vybudovat tady tu zdravou půdu eventuálně. Takže to by se měli asi k těm afirmacím. Já doufám, že na vysvětlení to bylo dost pochopitelný. Já vím, že to hodně jako vokecávám, že jsem dlouho u jednoho tématu, ale je to záměrný, abych to osvětlil i z různých úhlů pohledu. Jo, samozřejmě, pokud byste k tomu nějakým způsobem nerozuměli, nebo to měli otázky, napište mi to pod video. Můžu se k tomu potom eventuálně po pár videích vrátit jako k otázkám a dovysvětlit to nějakým způsobem dál. Důležitý pro začátek jsou, já tomu říkám, reálné změny v životě. Jo, pokud skutečně máte pocit, že jste někomu v životě ublížili, projdete nějakou vnitřní sebereflexí, což i pro ten začátek opravdu jako doporučuji, jo, sednout si, udělejte si chvilku, 20 minut, půl hodinky a skutečně koumejte sami v sobě, jo, choďte zpětně nějakým způsobem jakoby dozadu ohledně toho, co jste kdy komu způsobili, jestli je možnost to fyzicky napravit. Neříkám, že se vám do toho bude chtít, to asi zřejmě ne, protože už se dotýkáme práci se strachem, ale v té základní úrovně, kde je opravdu potřeba, pokud je to v mých silách, ublížil jsem kamarádovi, vyčítám si to nebo cítím, že on to nějakým způsobem může vyčítat nám, proudí od něj negativní energie v formě toho, že nás myslí ve špatném, to se nás dotýká. Pokud my si to bereme osobně a cítíme to stejně, propouštíme to do sebe a velice si takhle ubližujeme. Takže pokud máte možnost, zavolejte kamarádovi, kamarádce, bývalý přítelkyni, mamince, babičce, tatínkovi, koho vás napadne, komu jste v životě ublížili a úplně upřímně se omluvte. Není to nic složitýho, řekněte si prostě, bejval jsem pitomec, bejval jsem hloupej, dneska si to uvědomuju, mrzí mě to, dokážeš mi odpustit, pokud nedokážu odpustit, je to jeho věc, to nevadí, ale vám se uleví. Jo, principy odpouštění, dostaneme se k ním za chvilku, jsou velice důležitý, ale tady je potřeba řešit na té hrubohmotné úrovni. Nebudeme ještě zacházet hodně do těch jemnějších sfér zatím, ale vyřešte si to, co máte opravdu v životě kolem vás, co vám neklape. Jestli jste na někoho udělali podvod, opravdu si to uvědomujete, omluvte se, je to úplně jednoduchý, uvidíte, že se uleví vám, kolikrát budete překvapený i z té reakce, třeba že ten člověk zrovna na vás myslel a taky chtěl to kamarádství dát třeba nějakým způsobem dohromady. A nebo tý mamice se zase sklo a říkala, že když už vás takovou dobu neviděla, že jestli by náhodou.
Pokud se vám do toho nechce, uvědomte si, že tím, že už se zajímáte o podobný videa nebo o nějaký osobní rozvoj nebo nějaký duchovno nebo spiritualitu, šamanismus, cokoliv, tak vy jste v úvozovkách ta v té dané úrovni, když to tak budeme rozdělovat, vyspělejší v tu chvíli bytost a je opravdu na vás, abyste spolkli nějakým způsobem to ego nebo tady tu část toho, že vaše chyba to přece nebyla a tady to děláte to kvůli sobě a jde o to, aby se ulevilo obou stran, takže buďte ten trošku ten vyzrálejší v tady tom a nasypte si popel na hlavu. Není to nic tak hroznýho, mě to bylo začátku samozřejmě nepříjemný, že to bylo něco novýho, ale cítil jsem, že mi to pomůže a skutečně mi to pomohlo. Jo, vyřešit si vztahy s bývalýma partnerkama, pokud je nemají vyřešený, oni dneska, můj problém to není, já to cítím uzavřený, já jsem s kým smířený a za dobře, takže mě se žije dobře. Pokud to u nich je obráceně, mě už se to netýká a nedotýká, je to jejich břímě, který se rozhodli nést dál v tom životě, pokud nechtějí odpouštět, je to čistě jejich věc, ale odpouštíme proto, aby se ulevilo nějakým způsobem nám, jo? Aby opravdu my jsme nenesli dál tu tíhu nějaký zodpovědnosti nebo něčeho, co máme pocit, že jsme třeba špatně udělali a podobné věci, takže doporučuji odpouštění, velice důležitý, vidím, že mě to k tomu vede, tak odpouštění rovnou zůstaneme. Jde o to, že jsme mohli v průběhu života udělat v podstatě jakoukoliv věc. Mohlo to být sebehorší, co nám připadá. Zkuste si uvědomit, že cokoliv jste v životě udělali, vlastně jste nemohli udělat špatně. Pokud nejste vysloveně šílený druh psychopata nebo nějakého typu sebepoškozujícího se člověka nebo nějakého masochistického typu, který se vyžívá ve vlastním utrpení, což je z podstaty duše opravdu málo kdo, ne, nikdo tady, tak si zasloužíme žít prostě spokojený a šťastný život. A ty rozhodnutí, které jsme dělali, ač se nám může zdát, že to byly chyby, tak to chyby nebyly, protože většina z nás se rozhoduje v dané situaci, když prožívá určitou situaci tak, jak nejlépe v danou chvíli dovede. Málo kdo si řekne, ty brďo, ty bych se mohl rozhodnout udělat fakt, ale opravdu bejkárnu, díky který budu třeba pár let trpět. Takhle se přece nikdo nerozhoduje. Rozhoduje se v tu chvíli, jo, tohle by pro mě mohlo být dobrý, tohle je skvělý nápad, nebo uvidíme. A to, že to potom dopadne zle, nebo ne tak, jak si představujeme, ještě neznamená, že my jsme se rozhodli špatně. My jsme se rozhodli podle dané situace, na co jsme momentálně byli připravení a podle toho, co jsme se rozhodli udělat. Ale rozhodně to nebylo plánované dopředu jako špatně. To říkám, to málo kdo si naplánuje dopředu, jo, teď si dám rok fakt nějaký chyb. Prostě si v danou chvíli myslíme, že to je správný, ať to třeba zpětně vidíme jako jiné rozhodnutí, ale rozhodovali jsme se v přítomném okamžiku z toho, jak jsme to v danou chvíli cítili a to, že jsme se rozhodli v úvozovkách třeba špatně, tak je jenom z toho důvodu, že jsme neměli dostatečné zkušenosti a za chyby se myslím, platit nemá, protože to je aspoň něco, když jsme sebrali odvahu dělat něco jinak. Vyzkoušeli jsme něco nového a to, že to nefungovalo, no a aspoň víme, co nám nefunguje v životě a můžeme to zkusit jinak. Takže rozhodně dělat chyby v životě je správný, je to přirozený a neměli bychom se za to nějakým způsobem peskovat, protože komu pomůžu tím, že si budu 10, 20, 15, kolikrát celý život vyčítat nějakou hovadinu. I když to fakt vidím jako svoji chybu, v dané situaci jsem se rozhodně nerozhodoval tak, abych vědomě někomu ublížil. Pokud ano, tak je to problém, moc vám to nepřeju, ale málo kdo z nás to má takhle nastavený, takže naučme se odpouštět z důvodu toho. Já tady asi miluju nejvíc to, že když vlastně nedokážeme odpustit a cítíme v sobě nějakou zášť vůči někomu třeba druhému, potažmo potom vůči sobě, což bývá ještě mnohem těžší. Jo? Odpouštět druhým to nějakým způsobem jde, ale odpouštět sobě, co jsme udělali, pak bývá trošku už tvrdší oříšek. A vůči někomu opravdu cítíme zášť nebo něco podobného, tak je to skutečně, jako kdyby my jsme pili jed a očekávali, že to zabije toho soupeře nebo toho našeho protivníka nebo kohokoliv. Je to nesmysl. Ubližujeme jenom sami sobě. A to, jestli si na to dokážeme povzníst nebo ne, záleží na tom, jak máme zpracovaný ego. Jestli si furt myslíme, že my jsme ta nejdůležitější bytost na této planetě a nikdo si nemohl dovolit nám nějakým způsobem ukřivdit, protože prostě my jsme nejlepší a vždycky jsme všechno udělali skvěle. Tak doporučuji tu sebereflexi, ale který se rozhodně budeme dostávat v dalších videích. Já se omluvám, musím se trošku občerstvit.
Já koukám, vůbec nemám přehled o čase, jak dlouho vysílám, protože tady nemám žádný čas, který bych se reálně chytnul. Tak uvidíme, až vyčerpáme, co jsem si tady udělal za poznámky, eventuálně něčemu bych se chtěl dneska věnovat. Takže odpuštění, doufám, že to je jasný. Jo, pokud nám to nejde, je to člověk, který třeba už není mezi náma, výborně funguje sen. Než půjdeme spát, vzpomeňme si na tu bytost, ať už je jakákoliv, může to být bývalá partnerka, babička, prababička, zvíře, co nás opravdu napadne. A můžeme normálně upřímně zadat požadavek, v podstatě poprosit, aby ta dotyčná osoba nás navštívila třeba ve snu, nebo nám bylo ve snu umožněno zažít tu situaci. A opravdu mi věřte, že se budete divit, když to budete praktikovat, tady ty žádosti, jak často se vám to opravdu splní a budete mít tu možnost se vlastně konfrontovat s dotyčnou osobou v tom snu, kde budete mít svobodnou vůli si to vyříkat z očí do očí a budete mít po starostech. Jo. Bývá to tak jednoduchá metoda, že v ní lidi nevěří. Věřte, funguje, je skutečně dobrá, využíval jsem ji velice často a dlouho. Občas ji využívám stále a sny je úžasná věc, kde se můžeme učit, protože do snů je úžasný dar, že nemá přístup ego. To je parádní. Tam je dost bezpečný prostor, aby jsme si nenakecávali nebo si nenalhávali nějaké věci. Takže doporučuji práci se sny. Pro začátek ještě, co bych doplnil, aby zase těch informací nebylo mnoho, jo? Kdyby opravdu někdo teď chtěl praktikovat všechno jako najednou, tak mu přijde, že je toho hromada, ale zkuste jít krůček po krůčku a opravdu se snažím dodržovat takové ty zásady. Jedno z nejzákladnějších pravidel, co mi neuvěřitelně pomohlo, tak je, jak vyplňujeme čas, který je po probuzení a předtím, než jdeme spát. Opravdu je to nejdůležitější čas dne, myslel říct. Jo? Máte, dejme tomu, nějakých 20-30 minut potom, co se probudíte, zkuste opravdu od té doby, co se probudíte, ideálně pokud pracujete se sny a chcete si je pamatovat, tak i hned, co se probudíte, si ten sen zapište, ale možná ještě ideálnější, aby se vám zapisoval líp, tak si normálně nahlás nebo na diktafon klidně namluvte a zopakujte si ten sen, co se vám v tu danou chvíli zdálo. Jo, zopakujte, já nevím, jel jsem na lodi, byli tam piráti, měli černý oblečení, v podpalubí byl krokodýl a lítal kolem růžový drák a cokoliv, co se vám prostě bude zdát, tak si potom probuzení i hned nahlas řekněte, protože to dostanete do vědomí. Několikrát po sobě si to zopakujte a potom během dne uvidíte, že na ten sen nezapomenete. Je nejdůležitější, ale ta část hned po tom probuzení si to opravdu zopakovat několikrát. Pak ideálně vzít právě diktafon, namluvit si to, anebo si vzít nějaký deníček a vypsat si tam každý detail, který vás skutečně napadne z toho snu a ještě jako chvíli bejt takových 50 minut se v tom furt opakovat si ty detaily, protože se budete rozpovídat na další a další věci. A po nějaký určitý době, co se tomuhle budete věnovat, věřte mi, že budete zírat na to, jak ty sny korespondovaly s tím, co jste skutečně v životě prožívali. Protože, jak se říká, tak sen je vlastně informace přímo od Boha. Rozhodl se nám něco sdělit, tady nám dal informaci, která se týká čistě nás. Vyprněte se na nějaký snáře a tady to budeme rozebírat eventuálně v dalších videích, jaký je výklad třeba snů, co mohou sny znamenat, anebo vám můžu třeba, když mi napíšete nějaký zajímavý sen, udělat nějaký rozbor, ale to nechme určitě do budoucna, protože to je trošku širší práce, tady jde ohledně toho, co byste si chtěli vyříkat třeba s někým. Pokud cítíte, že se vám do toho nechce, ani v touto formou, můžete úplně jednoduše napsat dopis. Jo. Vypište tam ale autentické emoce, které máte vůči tomu člověku třeba. Jo. Když to je někdo, kdo vám skutečně ublížil, tak mu tam nepište s takovou tou umělou jako naivitou, ano, všechno ti odpouštím, vím, že to byl tvůj cíl, nebo že jsem si to takhle vybral v tom životě. Napište to tam prostě tak, jak to cítíte. Napište mu, seš prostě píp, protože si mi píp celý život a já píp, prostě se s tobě můžu píp a věřím, že kdybych mohl, tak tě píp. Jo, opravdu skutečně, aby to bylo autentický, vypište tam tu emoci, kterou vůči té dané osobě nebo vůči té situaci skutečně cítíte, abyste ji ze sebe dostali ven, abyste ji nemuseli potom vylejvat na svoje příbuzní, kamarády, partnerky, partnery, ale aby se opravdu vypsala do toho papíru. Ten papír pak ideálně spalte, anebo utopte ve vodě, lepší je podle mě spálit rozhodně, takže ho spálte někde ven a s tím se rozlučte s tou situací jako takovou a pak sledujte eventuálně tu emoci. Jo, pokud to nepomohlo a vzpomenete si na tu samou situaci třeba za týden a vyvoláte vás ještě nějakou emoci, je tam ještě nějaký zbytek, opakujte to třeba 3x, 4x, pokud to tam bude furt, zkuste přijít k jiný metodě, použít afirmaci eventuálně, pokud to nebude fungovat,
Dostaneme se k tomu potom v těch dalších videích, kde půjdeme na ty pokročilejší techniky. Ale tenhle základ si myslím, že by měl mít zpracovaný každý. Ohledně toho před tím spaním a potom probuzení před spaním je velice důležitý a já jsem to tak opravdu dělal vědomě, i když mi to za začátku nebavilo, jenom jsem viděl, že to je pro mě důležitý a že to může fungovat. Měl jsem to ještě v té době na úrovni víry, že jsem věřil, že mi to pomůže. Dneska to mám na úrovni toho, že to je jistota, protože jsem to zažil a vím, že to tak skutečně je. Tak je si vybrat opravdu aspoň tu půl hodinku, lépe tu hodinku před tím spaním a využít ji ať už právě k meditaci, k afirmacím, nějakým jakoby pokročilejším, rekapitulaci třeba daného dne. Úžasně funguje si vlastně přehrát zpětně film svého dne, který jsem prožíval. Lehnu si na gauč, nebo si udělám pohodlí, nebo se lehnu do horký vany a probírám od poslední chvíle, kterou jsem prožil zpětně. Jo, neprožíváme ten den od rána, ale od poslední chvíle, od toho, kdy jsem si lehl do té vany nebo do toho gauče a přehrávám si danou situaci vlastně zpětně, co jsem zažil před minutou, co jsem zažil před pěti, před hodinou. A pokaždý, když narazím na nějakou situaci, která se mi nelíbí, anebo si řeknu, tyjo, tady jsem mohl reagovat teda jako jinak, tady vím, že jsem jako ulít nervama, tady jsem nemusel použít prostý slovo, mohl jsem to říct slušně, tady se mnou cloumal emoce, tady nebyl důvod zatroubit na toho pána, cokoliv, co si takhle projdete opravdu, až se dostanete opět k tomu probuzení, tak v dané situaci, kdy se dostanete vlastně do toho bodu, kdy jste reagoval tak, jak si nepřejete, tak si můžete jenom v tu chvíli představit, ale je to jenom v úvozovkách, protože to je velice účinný styl vlastně přepisování nějakých programů, tak jak byste reagovat chtěli. Jo, a jenom si to promítněte několikrát s tou situací, jak by pro vás bylo nejvhodnější, jak cítíte, že by bylo ideální, jak byste se sami vlastně chtěli chovat. Jo, tak jak by vám to přišlo vhodný, abyste prostě jednodušení jako jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá. No si představte tu situaci, pak si řekněte, tohle asi nebylo úplně ončo, takhle by to bylo třeba lepší, jo. Protože si potom myslím, že ten člověk by na to nemusel takhle reagovat, nemusela vůbec vzniknout ta hádka a podobně. Takhle si projíždíte celý den a pročiškujte si tyhle věci. Co to způsobí? Způsobí to toho, že se nestane skoro nic. Po týdnu, po 14 dnech, po nějaký určitý době, u každého je to samozřejmě jiný, ale je to velice účinný, se najednou postřehnete, ideálně třeba v té kombinaci, když už meditujete a čistíte třeba ty myšlenky nebo se s tím nestotožňujete, že se dostanete do situace, kdy potkáte nějakého člověka a bude to úplně ta autentická situace, co jste si už několikrát přehrával v tom životě a reagujete na ní automaticky, tudíž podle programu, že třeba opravdu vám někdo hodí myšku, když řídíte, automaticky ho vytroubíte a patřičně ho orazítkujete nějakým peprným výrazem, aby jako potvrdilo to, že víte, že on udělal tu chybu a vy jste tam ten svatej, co ji nikdy neudělal. Takže stane se ta situace, že opravdu se vám to stane třeba znova, ale najednou vás napadne, vzpomenete si na to, jak vlastně jste si vybíral, že by pro vás bylo nejlepší reagovat tu chvíli a budete mít třeba čtvrt vteřinku na volbu, jo? Bo jenom to může problisknout hlavou jako a stejně dáte tu peprnou a stejně vytroubíte a možná použijete ještě peprnější než kdy jindy. Ale už tam proběhla třeba ta čtvrt vteřinka toho, že vlastně hele, jo, už jsem měl jsem volbu. Bylo to sice kratičký moment, ale volba byla. A postupem času, když budete takhle opravdu praktikovat a učit se to dál a dál, tak se vám stane, že ta situace na to rozmyšlení bude delší. Bude to třeba půl vteřiny, pak vteřina, pak dvě vteřiny. Jo, a vy si už se vám to nestane. Jo, už opravdu vám tam jednu tu myšku hodí. Vy se nadechnete, ale v tu chvíli přijde ta volba. Vy si to uvědomíte, že máte vlastně na vybranou a zareagujete, že se na ně usmějete. Protože si uvědomíte, že taky jste udělal v životě chyby a málo kdo vám tam tu prasárnu udělá jako schválně, aha, teď by se mohl vybourat třeba nebo tohle a uleví se vám, řeknete tyjo. A tohle je jedna z věcí, kdy začíná podle mě zdravé sebevědomí, kdy už si uvědomujete a stavíte na tom, že máte moc sami nad sebou. Uvědomujete si, že vy jste bytostí, která řídí svůj život a máte nad sebou kontrolu. Tohle opravdu pomáhá k tomu zdravému podle mě sebevědomí, to vědomí si sama sebe, čím já jsem a prohlubování nějaký autentičnosti vůči sobě, že vlastně získávám zpět od těch programů ten život do svých rukou a můžu si ho nějakým způsobem řídit a rozhoduju si já, co ve svém životě budu prožívat. Po nějakém čase, když doporučuju a věřím, že nepřestanete a protože zjistíte, že to skutečně funguje, budete to mít ověřený v praxi, tak budete pokračovat dál, tak se vám stane, že nastane opět autentická situace, ať už je jakákoliv, může to být partnerka, maminka, nějaká reakce, někdo z práce, šéf nebo tak. A vy už automaticky zareagujete tak, jak jste si kdysi vybírali třeba. A v
tu chvíli si uvědomíte, že vlastně jste úplně přepsal část nějakého svého programu úplně jednoduchým nočním cvičením a že vlastně v danou chvíli už automaticky reagujete tak, jak jste si vybíral, že byste reagovat chtěl. A v tu chvíli je to úžasný, protože vám dojde, že to skutečně funguje. Dostanete důkaz, budete to mít zažitý, už to nebudete mít na úrovni víry, že věříte v to, že to funguje, ale budete vědět a to už vám nikdy nikdo nevezme u žádný praktiky. Proto já osobně jsem byl od začátku vždycky praktik a doporučuji to každému. Veškeré věci, ať už to jsou z těchto videí, z nějakých článků, kurzů, seminářů, cokoliv, když nezačnete prakticky dělat v životě, tak vám to jako nic moc nepomůže, ale zlobte se, i když to můžou být třeba nějaký praktiky, které se neznají až tak pokročilý, jde o to je praktikovat, zkoušet a opravdu je skutečně v tom životě dělat, potom se budete opravdu posouvat a ten život si můžete skutečně měnit a bude to paráda. Ještě do začátku bych řekl, rozhodně funguje a doporučuju to nějakým způsobem se věnovat tomu, takový dva základní body, jo. Uvědomit si, kor pro začátečníky, že všechno je úplně jinak. Všechno, jo. Opravdu od té doby, co jsme se narodili, a nejen od té doby, co jsme se narodili, a od té doby, co jsme třeba začali rozumět politice nebo podobným věcem a domnívali jsme se, že něco takhle je, anebo jsme tomu takhle věřili. Od té doby, co nás ve škole začali programovat, od té doby, co všechno je jinak už daleko, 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 ale daleko a daleko dřív. Jo, opravdu historie jako taková je celá psaná na ruby lidma, který nebyli vůbec blbí a věděli, že nějakým způsobem můžou tady žít v blahobytu a šéfovat tady celý plánek a skrz to, že si to tady takhle jako hezky pošéfují a udělají z nás tady bandu nějakých oveček a hlupáků, který vezme sebevědomí, nadspouje do škol a podobně a my si to sebevědomí získáváme nějakým způsobem zpátky. Takže doporučuji mít opravdu jako základ a stěžení moto, který mě ještě neopustil vůbec od doby, kdy jsem začínal a je výborný, tak všechno je úplně jinak. Jo. Tadle mantra, až bych řekl taková, kterou si nosím furt, jakoby, tak nějak jakoby na pozadí sebe sama, mě zaručuje to, že se budu posouvat neustále a neuvíznu někdy v nějaký úrovni nějakého učení, že bych třeba, já nevím, zabřet do buddhismu a byl prostě zarytý buddhista, anebo skočil do toho, že budu, já nevím, radikální vegan a byl prostě čistě tajito. Pokud si uvědomujete, že všechno může být jinak, tak vlastně neustále jste ochotni v danou situaci přijímat, že i to, čemu jste se věnovali a kam si myslíte, že jste se posunul, tak nebo posunula, tak bylo jenom dočasný. Jo. Můžete zjistit, že něco, čemu jste se věnovali rok, dva, už prostě nefunguje, anebo že to bylo postavené na špatném základě, i když proto se tady snažím právě, aby ty základy opravdu byly pevný, autentický a dobrý. Tak pokud máte neustále na paměti, že vše je úplně jinak, jste ochoten každou vteřinu prostě svého života změnit dosavadní poznání, uvědomit si, že to třeba blbost, zasmát se nad tím a jít zase jinou cestou, která vám bude vyhovat. Pardon, je to naprosto v pořádku a udržujte si to, je to vlastně takový pojistný mechanismus, který vás neustále udrží ve vývoji, abyste opravdu někde nezabředli anebo nestagnovali. A druhá věc, co mi úžasně funguje a dodnes a doporučuji všem, tak je si uvědomovat věci, že cokoliv ve svém životě nemůžete vlastní zkušeností popřít, že je nemožné, tudíž někdo vám tvrdí, že je to tak, vy jste u toho byl, vy jste to zažil a víte, že to je jinak, tak v tom případě to musíte přijmout jako možnost, že by to tak být mohlo. Neříkám to přijmout a úplně slepě následovat prostě cokoliv, kde uslyšíte nebo kde přečtete, ale v dané chvíli si uvědomovat to, že pokud já to nemůžu ze své zkušenosti, že bych u toho byl přítomen a zažil to a zažil jsem to jinak vyvrátit, musím to přijmout, nebo měl bych to umět přijmout jako věc, že tak prostě může být. Já neříkám, že v to musíte věřit, ale pouze to neodsuzovat, protože tím, že to budete odsuzovat, tak se budete brzdit. Jo, bude to opravdu způsobovat blok ve vašem životě. Pokud mi, jak jsem to zmiňoval několikrát kdysi, pokud za mnou přijde někdo a bude mi tvrdit, že v lese potkal růžovýho šmoulu, jak jel na jednorožci, já jsem tam u toho nebyl, já to vědět nemůžu, takže v tu chvíli neříkám, že mu to věřím, ale přijímám to jako tak, že se to mohlo stát. Úplně jednoduchý princip. Pokud mi někdo řekne, že mu prostě v noci přistál na zahradě létající talíř,
Mysl mi samozřejmě řekne, že to je úplná hovadina, ale to mi říká mysl, anebo nějaký program celospolečenský. Já nevím, jestli se to mohlo stát, třeba se to skutečně stalo, takže proč bych mu to měl nějakým způsobem vyvracet. Já neříkám, že mu to musím věřit, ale přijímám to, že se to mohlo stát. Je to úplně jednoduchý. Jo, opravdu neblokuju sám sebe v tom, že bych si vytyčoval vlastně sám zbytečný mantinely a zužoval si vědomí v tom, že bych se omezoval na určitý jakoby segmenty toho, co mi přijde a nepřijde skutečný. Protože věřte mi, že... Věřte mi, to je jak budu nějakého guru a... Zažil jsem v životě spousty a spousty a spousty situací na vlastní kůži, na vlastní duši, na vlastní všechny možné smysly a nejen ty základní, ale i další, že je neuvěřitelné množství věcí, které mi přišly ne neskutečný, které jsem si ani nedokázal představit, ale úplně v těch nejdivočejších snech a myslím, že tak divoký ani nebyly natočeny s jakým žádný filmy a zažil jsem je úplně totálně, naprosto, reálně, ale... úplně bez brzdy, ať už to je opouštění těla, ať už to je, no dostaneme se k tomu určitě později. Opravdu ta realita je neuvěřitelně tvárná, my si ji můžeme skutečně vytvářet, jak chceme. Je spoustu lidí, kteří jsou definovaní jako, že mají psychické nemoci, jsou to pouze výborní vědmi nebo potenciální šamani, kteří bohužel akorát neprošli zasvěcením třeba, nebo nepochopili, co se jim danou chvíli děje a vydali se na pospas farmaceutickým firmám, anebo pseudoodborníkům, který prostě vyčetli během studia z knížek, že jakmile se objeví někdo tohle, tak zelená a modrá pilulka a do ledový vody. Jo, je to opravdu dneska, i když jsou určité změny, vnímám, že se to opravdu posouvá trošku k lepšímu, protože naštěstí jsem zažil opravdu situace, kdy už se takhle jakoby duchovně lidi otevřený skutečně pohybují v těchto léčebných zařízení a fungují tam trošku jiným způsobem. I když existenci duševních jakoby poruch, jakoby skutečně nemocí jako takových nevyvracím, ale já jsem se s tím osobně ještě nesetkal, ať už z praxe jakoby terapeuta, anebo ze zkušenosti ostatních lidí, že bych narazil na nevylečitelný případ čehokoliv. Já v to prostě nevěřím. Já věřím, že neexistuje nevylečitelná nemoc, že existuje pouze nevylečitelný člověk. Že je to čistě na něm, jak on se rozhodne, jestli jeho duše nebo on chce se trvávat v daném programu a vyhovuje mu třeba nemoc, i když si to nechce připustit, ale je to z důvodu toho, že je o něj opečováváno, že to nikdy v dětství neměl a teď to konečně zažívá. A je to jenom na něm, jestli se rozhodne prostě to změnit a se svým životem skutečně něco dělat, protože každá nemoc je v podstatě informace. Přichází nám informace o tom, že nežijeme způsobem, jakým bychom žít měli, nebo jak jsme si to naplánovali, nebo co rezonuje s naším posláním, nebo s naší duší, jak si to každý probere. A nemoc přichází už opravdu v krajní mezi. Jo. Většinou samozřejmě mluvím o těch nemocích toho závažnějšího charakteru, nemyslím o nějaký chřipky nebo nějakého kašle nebo nachlazení, ale opravdu, když přichází nějaký takzvaně nevylečitelné choroby anebo opravdu vážný úrazy nebo nehody v životě, rozhodně to není náhoda. A myslím, že už jsme byli dostatečně necitliví a hluší v určitý duši, že už prostě nevěděla kudy a prostě nás hodí do situace, že už se skutečně změnit prostě musíme, že nám nic jiného nezbývá. A tady těm situacím je úplně úžasný se vyvarovat. Myslím, že to opravdu je záhodno. Ohledně dalších meditací bych třeba zmínil ty meditace nosok karpaj. Já je využívám velice dlouho, jsou opravdu účinné, jsou skvělé. Je to řízená meditace. Za mě, za moje zkušenosti můžu říct, že to je skutečně jedna z mála, nejeli jediný druh meditací, ještě společně s mým kolegou vlastně s Krištofem Koudským, který je umí taky perfektně víc, používá stejnou techniku, samozřejmě trošku po svém, ale dokážou dovést člověka až opravdu do stavu delta, nejhlubší v podstatě stavu meditace, kdy jste opravdu na kraji lucidního snění, jste prostě v jiný realitě a změny odehrávající se vlastně během hmotné sféře v dané situaci se vám i hned promítají do toho života, anebo prožíváte změny i hned na fyzický úrovni, že opravdu cítíte, že se čistíte a tak. Dobrý u těchto vedených meditacích, i když bych je doporučoval až po těchto základech, je to, že jsou vedený. Jo. Je tím znám Petr Chobot, který třeba je vede, někomu ta osoba může vadit, někoho miluje, někdo zase k němu úplně šilně vzhlíží. Já doporučuji brát prostě každýho trošku s rezervičkou,
A jak jsme zmiňovali, to, co ty lidi popisujou, netvrdím, že to tak být nemůže, já u toho nebyl, takže možný to je, věřit tomu můžu, nemusím, zase tak velký význam to nemá. Ono postupem času člověk zjistí, že asi většinu věcí, který v životě nebyl ochoten uvěřit, tak uvěřitelný, anebo skutečný opravdu jsou, s tím, že si je posléze potom zažije taky, tak si je potvrdí. Ale je to dobrý, že to právě třeba zaměstnává ty myšlenky, jo? Protože opravdu, když máte poslouchat někoho a snažit se vlastně dělat přesně to, co ten člověk popisuje, a že pro začátečníka může být náročný třeba ta koncentrace na to si představovat, jak je člověk průhledný nebo průsvitný nebo obrovský nebo podobně. Do budoucna určitě ty meditace nějaký natočím taky, že budete mít možnost si to vyzkoušet i tady. A je dobrý, že to vlastně zaměstná tu mysl, vy se soustředíte na to právě, co ten člověk dělá a nemáte tam tolik prostoru na ty myšlenky, samozřejmě, že ty myšlenky tam můžou přicházet taky, ale zase si uvědomujete v tu chvíli, že se vlastně nesoustředíte na toho člověka, co on vám říká, takže to může být nápomocný. Fungují oba dva způsoby, co vám prostě bude vyhovovat. Rozhodně se často setkávám s tím, že když už si někdo od toho Petra Chobota ty meditace pouští nebo takhle, dělá podle mě docela zásadní chybu v tom, že si je vyhledává na YouTube a vyhledává si je třeba podle toho, jak jemu přijdou třeba zajímavý. Jo. Hodně lidí se zaměřuje na to třetí oko, přitom když se vám otevře nečekaně, není o co stát, takže se na to zase tak nezaměřujte, pokud nejste pevně hmotně a nemáte už určitý bloky vyřešení, že to může být dost čok a bývá to i docela nepříjemný. I když předtím nevaruju vysloveně, každý sílejte, co chcete a někdo to prostě chce zažít za šokem a asi to je možná i nejrychlejší cesta, že opravdu týden 14 dní si položíte jeden v nějaký těžký psychóze a pak když vám pán bůh dá, se z toho vykoušete a dostanete se ven. Ne, dá se všechno vydržet, tady už se ho stejně plánuje dopředu, takže nikdy se nesetkáváme vlastně se situací, na kterou momentálně nemáme sílu. Pouze pokud máme dostatečný množství programů, že to nezvládneme a uvěříme jim, tak to jako se do toho života promítá, jak už to nezvládáme. Takže tyhle meditace jsou opravdu účinný, lidi je nemají rádi, protože trvají třeba hodinku, hodinku a čtvrtou dlouhý. No, ono to prostě chvíli trvá. Je to stejně, jako kdybyste šli do posilovny a chtěli prostě mít odcvičený trénink za 3 minuty. Já osobně cvičit chodím taky a pro mě by to bylo fajn, kdyby za 5 minut bylo hotovo. Bohužel těch 45 až 40 minut hodinku si tomu tělu prostě věnovat musíte, aby to nějakým způsobem začalo fungovat. Takže naopak tyhle meditace, jo, tím, že jsou dlouhý, tak jsou právě účinný a tam delší příprava zodpovědná opravdu, protože to je jak pro začátečníky, tak eventuálně pro pokročilí. A každý vlastně se dostane do určitý úrovně hloubky té meditace, kam ho to momentálně pustí. Na Petra, na jeho osobu je spousta negativních věcí a je to z toho důvodu, že co já mám zažito z těch meditací, opravdu dokážou otevřít ty 13. komnaty, vytáhat ty koslivce ven, který právě jsou kolikrát pro nás dost nepříjemný si připustit, že to je v nás, že my vlastně nejsme tak čistí, jak si domníváme, že vlastně jsme. Jo, spousta lidí si domnívá, jak jsou nejlepší na světě, nemají egu ani šajna, furt se s ním stotožňují, takže si myslej, že vlastně všichni kolem jsou špatní a oni jsou naprosto v pořádku. Ale podívejte se upřímně, když na sobě, já nevím, 20, 15, 30, 40, 60 let nepracujete a začnete, myslíte si, že jste za těch 60 let prostě nezažili žádnou křivdu, žádný trauma, žádný ublížení, že se někde sami v sobě jako o sobě nemýlíte tím, že si o sobě myslíte něco, co nejste a podobně. Moc bych vám to přál, kdyby to tak bylo, ještě jsem se s tím nesetkal. Takže většinou vyplave právě nějaké jakovýhle kostě ve formě nějaký vize nebo ve formě nějakého pocitu prostě úplně šíleného, hroznýho hrůzy. A zdravý člověk se zdravým sebereflexí a se zdravým nějakým aspoň už trošku malinko nějakým odlišným úhlem pohledu na tu realitu jako takovou, což asi lidi, co už tohle budou třeba poslouchat, doufám, nějakým způsobem mají, anebo právě budou praktikovat to, co bylo v první části toho videa a postupem jim to dojde, až se jim začne ten život skutečně měnit, tak si uvědomí, že to je z nich. Jo, takový člověk, který na to není připravený a nechce se to připustit, tak prostě označí toho člověka, který vlastně mu pomohl se podívat do té svý temné stránky. O, já jsem si říkal hrozně špatně, on je napojený na nějaký blbý energie, nebo to nějaký temnej mák, protože mě bylo zlé. Ne, jenom nám ukázal něco, co je fakt potřeba vyčistit a doporučuju to.
Ještě abych řekl k tomu YouTube, není to, že bych tady dělal nějakou propagaci, abych chtěl, aby lidi tady nějak ho finančně podporovali, nebo že z toho něco mám, nebo takhle, rozhodně ne. Ale proč doporučuji ty CDčka, anebo si to stáhnou ve formě té MP3, je to, že to je poskládaný za sebou ty meditace a má to nějaký důvod. Hodně lidí jede na YouTube, diví se, že jim to prostě nefunguje, nebo nefunguje tak, jak by si třeba představovali, a pokud si představují, jak to má fungovat, tak to je to, proč jim to nefunguje, jen tak mimochodem. Ale tam je dobrý, že to je poskládaný skutečně jak žebřík. Jo, opravdu stoupáte v určitý vibraci vejš a vejš a vejš a je dobrý ty meditace za sebou. Jo, opravdu tak, jak jsou na tom CDčku. Není to náhoda, že na tom CDčku jsou takhle poskládaný, protože většinou je to natočený z nějakého intenzivního třeba týdenního semináře, kde právě ten Petr s těma lidma postupuje právě krok za krokem a je potřeba jít takhle kus za kouskem a postupovat tímhle způsobem, aby nám to právě mohlo fungovat, bylo to bezpečný a ty kostlivci na nás neutočili tímhle způsobem, aby jsme na to byli připravení. Takže toto je důležitý, se jakým způsobem zpracovat a myslím, že to je docela dobrý způsob taky. I když prostě já teď možná doporučuju, aby tyhle meditace, ty řízení byly účinnější, rozhodně praktikování z toho začátku. Uvědomte si svoji mysl, že nejste vy tou myslí. Vy jste ten pozorovatel, ta duše a už jenom zapojíte selský rozum, pokud v danou chvíli jste ten, kdo je schopen vůbec pozorovat to myšlení, tak tím myšlením nemůžete být vy. To myšlení je něco, co vy pozorujete, abyste ten pozorovatel. To jste vy, to je základ. Takže na tohle se zaměřit, to vám pomůže potom, aby právě neběhalo už takových množství myšlenek, které by vás třeba rušily už v těch meditacích například řízených. Tak, já myslím, že pro dnešek ani netuším, jak jsme na tom časově, jak dlouho to trvalo, to zjistím, až video nějakým způsobem uložím nebo zpracuju. Doufám, že vám to k něčemu bylo. Rozhodně budu natáčet takhle každou středu, ale v takhle pozdní hodinu, protože já pokud tady mám denní světlo, tak ten obraz není úplně čistý. Už takhle jsem úplně šíleně nasvícený, jak můžete vidět. Vypadá to, když zářím. Protože prostě buď jsem nasvícený málo, anebo mám tady opravdu profilampu, která nasvěcuje hrozně moc, že ji musím mít do stropu, aby to bylo aspoň takový normální. Takže vždycky budu natáčet takhle od 9. hodiny nebo po 9. hodině, takže zveřejnila budu ještě dneska večer, nicméně asi se na to bude možnost kouknout zítra. Pokud máte jakýkoliv otázky, nebo byste měli návrhy k vysílání, třeba jak by měly být dlouhé, třeba jak vám vyhovuje, že to bylo dneska moc dlouhý, moc krátký, že byste radši víc k jednomu tématu a do hloubky, nebo probrat víc témat v tady tom jednom jakoby vysílání širší, cokoliv může být. Rozhodně se budeme věnovat víc do hloubky meditacím, budeme se věnovat praktickým radám, jak detoxikovat organismus, na nějaký ohledně určitě praktiky, jak si třeba čistit sám domov energeticky, ohledně vykuřování, ohledně čištění sami sebe, ohledně věcí, co nás v životě negativně ovlivňují, jak s nimi pracovat. Do budoucna toho bude hodně. Takže určitě pište do komentářů tady dolů, můžete tam dát sdílet, pokud se vám to nějakým způsobem zalíbilo, nebo tam dát like. Já netuším teda, k čemu to je, ale všichni to vždycky na těch videích říkají, dejte like, dejte hlavně odběr. Asi to k něčemu bude, asi když to budete lajkovat, tak se to potom asi bude zobrazovat třeba víc lidem, já nevím. Reklamy by tam snad běhat neměly, doufám, v těchto videích. A nebo jestli tak asi nějaký takový ty povinný, tak snad uvidíme, že to nebude rušit. Doufám, že vám to aspoň k něčemu bylo, jak jsem zmiňoval, napište již tak dolů pod komentář jakýkoliv úpravy. Je to dneska první vysílání, takže budu fakt rád, to vysílání nedělám pro sebe, ale dělám to pro vás, aby opravdu vám jsem pomohl nějakým způsobem, bylo to vám prospěšný, prakticky uchopitelný, jednoduše pochopitelný a mohli jste to praktikovat v životě i hned, takže napište. Ohledně délky rozhodně budu rád, když budete psát i témata, které vás zajímají, pokud to budou nějaký pokročilejší témata ohledně třeba odvádění duší nebo opravdu transformace nebo rozpoznání třeba energií nějakých opravdu až ďábelského typu nebo něčeho takového nebo zlo jak zla nebo práci vůbec jakoby s těma temnýma energiema a podobné věci, protože tomu se hlavně asi věnuju, takový tý stírový práci díky tomu, co jsem prožil v životě, tak
napište. Jo, budu vděčný za jakoukoliv skutečně reakci. Jak říkám, můžete to sdílet svým známým, pokud vám přijde, že by jim to mohlo být nějakým způsobem přínosný. Videa budu točit teda pořád, můžete dát like, můžete dát odběr. Odběr je dobrý v tom, že se vám vlastně upozorní vás to pokaždý, když bude natočený nový video, takže budete vlastně jako vždycky v obrazi, že tady video přibylo a že budeme pokračovat. To je asi tak pro dnešek všechno. Doufám, že se vám to nějakým způsobem líbilo. Omlouvám se trošku za nervozitu, je to přece jenom něco jiného, než třeba na vysílači nebo takhle. Je k tomu obraz, nemůžu dávat pauzy, musí se to jet opravdu jakoby načisto, není tam odpočinek na muziku, nemůže si člověk dojít na záchod, nic. Takže je to trošku takový jiný, ale věřím, že v průběhu času se to rozhodně vypiluje. Mějte se krásně, pro dnešek se teda s váma loučím. Nezapomeňte na to, že pokud změníte sebe, dokážete změnit svět. A děláte to hlavně kvůli sobě a není to nic sobeckýho. Když budete žít naplněný a láskyplný život, tak bude spokojený vaše okolí. A nejčistší způsob, jak to udělat, pokud chcete, tak jedině skrze sebe. Mějte se krásně, jsem rád, že jste koukali a budu se těšit na příští vysílání. Ahoj.